Tak já vás tady taky zdravím. Moje jméno je Radek Mrázek, se všema se asi tak nějak od vidění známe, pokud ne, tak já jsem strašně dlouho trénoval v Ostravě ve Vítkovicích, od úplně nejmenších dětí až úplně po ty dospělé. Jsou tam nějaké zkušenosti s juniorským nároďákem, samozřejmě nějaké úspěchy, neúspěchy. Pak jsem dlouho netrénoval a teď zase chvíli, už teďka nějakým druhým rokem trénuju slovenský mužský nároďák. Takže to je jenom ve zkratce moje. My jsme se domluvili s Pavlem, že to vlastně uděláme ve dvojici, taková myšlenka, protože to téma vlastně je ideální v tom, že vlastně já jsem i Pavla trénoval, ne úplně od malička. On je z takového jednoho oddílu, který už neexistuje původně, ale to spojení prostě takové zajímavé, že Pavel to může říct z toho pohledu vlastně toho svěřence vlastně z mojej strany. No. Jo? Takže Pavlíku, představ se taky. A ještě já ve zkratce, Pavel Brus, aktuálně trénuju Vítkovice, začínám 7. sezonu a do toho trénuju, mám oddíl s dětma od předpřípravky, přípravky LFky, mladší a letos, co odešel Tomáš Sladký, tak ještě jsem se nabídl, že pomůžu juniorům, takže to spektrum aktuálně je takové, že úplně od těch nejmenších až úplně po ty největší aktuálně. Tak, téma. Přechod mládeže do dospělého florbalu. Samozřejmě budeme řešit nejvíce ty juniory, jo, tu kategorii, která tam navazuje na ty chlapy. Asi na to musíš mířit trošku. Tak. Tři základní otázky. Pozitivní obrázek. Strašně těžko se na tady toto téma s trenérama baví nebo s lidma zodpovědnýma za práci s mládeží, pokud si nejsou 100% jistí a vědomí, co je cílem té práce s mládeží. Jo? Prostě pokud pořád ještě ti trenéři váhají nebo neví a pořád se spíš uchylují k tomu, že prostě pracují ze dne na den, jdou po nějakých krátkodobých výsledcích na nějakých turnajích, sezónách, v těch jednotlivých kategoriích, tak jsou ve slepé uličce a vlastně ten výsledek práce se de facto nikdy nedostaví, protože vždycky bude pouze jenom krátkodobý. Jo? Necháme ty otázky tady jenom tak ve vzduchu. Tak do placu tady takový dotaz. Kolektivní sport nebo individuální sport, co je florbal? Jo? Odpovězte si sami. A myslím, že z té diskuze tady potom a z toho, co tady budeme říkat, by to mělo úplně jasně vyplynout a tím pádem a ta poslední otázka by měla znít, jak ten konkrétní junior potom, ten jednotlivec při tom přechodu z toho mládežnického věku do toho mužského by měl vypadat. Jo? Pokud tady jste trenéři, kteří už trénujete ty dospělé kategorie, tak moc dobře víte, že to není o tom, že máte 20 juniorů, co vám vyhraje Českou extraligu juniorů, a asi si jich těžko vezmete 20, že jo? Vždycky budete hledat ty, co aktuálně ty hráče potřebujete, toho jednotlivce nějakého nejlepšího golmana potřebujete beka, potřebujete centra, potřebujete křídlo, prostě řešíte čistě toho jednotlivce, jo? A vy byste si měli být vědomi toho vlastně, jak ten hráč vlastně, jakého toho hráče prostě potřebujete, aby ideálně zapadlo toho vašeho způsobu, ať už hry nebo kolektivu v tom dospělém týmu, jo? Tak, ještě okomentuju ten obrázek, protože ten obrázek přesně ilustruje to, že vlastně v tom ty mládežnické kategorie, jo, v Česku velice často, já tady dám takový příklad, škoda, že to není bedla, jako, jo, protože já nerad mluvím bez něho, jo, on je takový fajn příklad na tady toto, že vlastně pro ty děcka, jo, ty mládežnické kategorie by měly být, řekněme, taková nějaká růžová zahrada, kterou projdou a naučí se spoustu věcí, že jo. Mají spoustu zážitků, jsou nadchnutí pro florbal a do těch chlapů jdou prostě nadšení, jdou zdraví, jdou sebevědomí, dovednostně a fyzicky vybavení. Že? Ale většinou je to spíš tak, že jsou vyhořeli, unavení, po zraněních, vyčpělí. Jo? Takže spíš vlastně ty mládežnické kategorie znamenají to, že to je spíš takové minové pole a ten hráč tam prostě tak nějak, je to pro něho takový boj, jo? Než něco úplně super příjemného. Jo? Chceš tomu vodu? Tak, půjdeme na ty konkrétní věci. Mluvte, když něco bude, zvedejte ruce a hned mluvte, jo? Máme někdo něco?
teď ne. Tak jdem dál. Tak, my jsme to rozdělili na takové dva, dva bloky, řekněme. Jeden je čistě florbalový, jeden je spíš brány z toho psychologického hlediska. Nejdříve projdeme ten florbalový, ten je asi zajímavější. Takže tady už dám hodně prostoru, nebo Pavel bude mít hodně prostoru a myslím si, že už se rozjede i nějaká debata. Jo? Tak, jo, já se vezmu tu první odrážku a když jsou nějaké kategorie přípravka, LFC a známe to všichni, už jste to určitě slyšeli na různých jiných školeních, že pořád to beru tak, že když ty děti budou dělat nějaký sport od malička v nějaké četnosti a budou zvyklí na nějakou zátěž, jo, dvakrát týdně, třikrát týdně, každý ten oddíl to má nastavené trošičku jinak. A vidím tady kluky a jakoby z Boleslavy, to znamená, zájmu toho klubu je, aby ti hráči byli sportovně vybaveni co nejlépe v těch nejvyšších kategoriích. Jo. Teďko moje zkušenost je, že když ty děti dělají jenom florbal v těch malých kategoriích a jsou třeba zvyklí na dva tréninky týdně, potom nějakých mačižacích na tři tréninky a teď ta náročnost tréninková, ale i časová se zvyšuje v rámci toho, jak stárnou, tak se častokrát stává to, že potom v těch mužských nebo těch vyšších kategoriích už ta náročnost je velká, už to jsou třeba 4x, 5x týdně tréninky, vím, že tady se zařazují už třeba i 6x, 7x, už je to náročné a teď najednou toho času, co ten hráč do toho investuje, je obrovské množství, ale... Prosím? Ne, pokr. A teď najednou to přibývá, jo, časem. To znamená, to, co se snažím říct, je, že ideální stav je u těch menších kategorií nastavit ten režim tak, ale samozřejmě to je i jako ve spolupráci s rodičema, že oni jsou zvyklí na tu zátěž pravidelnou, ideálně třeba každý den. Nemusí to být florbal, nemusí to být zátěž, co se týká nějaké fyzické náročnosti, ale když se potom stane to, že jste najednou v mužích, chcete po nich 5 tréninků týdně a oni jsou mentálně dlouho zakomponovaní na to, že trénují 3x týdně, jo? Tak už jim berete nějaký jejich osobní prostor a už jim berete to, že oni vlastně byli zvyklí, že měli volný večer, že měli dva volné večery a najednou tohleto je jim odebráno. Jo? To znamená zohledňovat tady tuhletu věc, že čím větší ta kategorie bude, tak je jasné, že ta náročnost tréninková bude větší, ale najednou oni na to, pokud dlouhodobě nejsou zvyklí na to, že trénují fakt náročně 4x, 5x týdně, tak se může stát, že to, že vyhoří. Jo? Naopak, když budou od malička zvyklí trénovat každý den jinými sporty, něčím jiným, a potom to bude jenom jakoby víc přetahovat víc v ten florbal, tak se mi tohleto nejspíš nestane. Jo? Troufám si tvrdit, že tohleto bylo téma, i když jsme tohleto řešili s Bedlou, že dva tréninky v mládí, tři někde ve starších žácích a v chlapech 5 a oni už nejsou ochotní tomu dávat. To znamená, je to jakoby téma, jo? Uvědomit si, nebo moje zkušenost je taková, že čím víc přidáváš na vrcholu a nejsou na to zvyklí od malička, tak to může být problém. Jo? Tak, tady to, chcete k tomu něco? Když to zestručním, prostě už v těch dorostencích juniorech musíte, co se týče té časové náročnosti a té obsahové náročnosti, už ty lidi prostě chystat na to, že v těch chlapech to už takhle plus minus bude a bude to ještě náročnější. Jo, samozřejmě, s ohledem na ty chlapy, na ty jejich nějaké i osobní věci, protože ten fotbal pořád ještě není profi. Jo? Druhý bod, návyk víc než taktika. Co s tím? Řeknu to takhle. Přijdou vám hráči do toho dospělého manšaftu, vy po nich chcete něco kolektivního, ať už v obraně nebo v útoku. Řekněme, že chcete ten florbal hrát, řekněme, méně staticky, ale mnohem více v pohybu, ale vám prostě přichází hráči z té mládeže, z těch juniorů a jsou zvyklí prostě hrát v chůzi, hrát ze stoje. Jo? A najednou vy vlastně řešíte něco, co má ten hráč zabudované v sobě, řekněme 5, 8, 10 let z té mládeže a vy jste nuceni de facto, pokud ho tam chcete mít, nemáte na výběr nikoho lepšího, nikoho jiného, no tak ho budete muset předělávat. A není, pro toho hráče není nic horšího, samozřejmě i pro vás, ale pro toho hráče není nic horšího, než když mu budete předělávat ty jeho dlouhodobé, prostě z vašeho pohledu špatné návyky nebo zlozvyky. Jo? To je prostě pruser jako mraky, protože dochází potom ke konfliktu, vy mu lezete do hlavy, jo? Ještě navíc samozřejmě vy si vyberete
většinou toho nejlepšího juniora, to znamená, on má nějakých 80 kanadských bodů, 100 kanadských bodů za sezonu průměrně a najednou vy mu de facto řeknete, ty neumíš hrát floorball. Jo. Takže ty správné návyky, jo, které vy byste si představovali, samozřejmě můžete chtít hrát floorball v mužích ve stoje nebo v chůzi, jo, to je v pohodě, ale těch výsledků asi moc neuděláte. Jo. Takže ty taktické věci jsou vždycky až na nějakém druhém místě. Jo? Vždycky prostě ten návyk toho, co ten hráč prostě v sobě má geneticky, jo? Tak vždycky na tom teprve budete stavět ty taktické věci. Jo? My jsme tam dali nějaké body. Je to čistě, teď to říkám ze svých zkušeností, jo? Tak jak jsem trénoval děti, tak jsem prostě ty děcka v tréninku hráli, když se hrálo, většinou se prostě dělali věci přes hru, jo, až do té juniorské kategorie, tak se šlo přes tady tyhle nějaké základní podmínky. Jo. Prostě zisk balonu na hřišti vždycky musí znamenat okamžitý útok. Za každou cenu. Ano, i za cenu chyby, ale prostě musí být okamžitý útok. Ať ta hlava, ať ty nohy, i ty ruce prostě jsou okamžitě v tady téhle permanenci a mají zabudovaný tady tenhle návyk. Ano? Totéž je ztráta míče, zase po ztrátě míče, žádné váhání, nic takového, žádná pasivita, prostě okamžitý buď pressing nebo návrat podle situace, jestli je balon dopředu nebo dozadu. Jo? Obrovský tlak na situaci jeden na jednoho, prostě nebát se hrát, situace jeden na jednoho, chtít se prosazovat, jo? Prostě budovat tady tohle sebevědomí v těchto základních situacích. Další věc, přihrávka z pohybu a po přihrávce pohyb. Ano, to je jedna asi z věcí, že když si pustíme českou ligu, tak většinou tam tady toto asi je největší problém. Jo? Většinou je to stoják, jo? Nebo je to z kroku, tím pádem ta hra nemá návaznost, jo? Je čitelná, je nudná a tak dál. Jo? A ještě jedna taková věc, míček stále na hřišti, když už máte ty herní věci, ať už to jsou průpravné hry, tak pokud chcete, aby ten hráč opravdu měl tu 100% koncentraci do té hry, to flow, jo? Aby tam prostě nevypínal, aby opravdu na tom hřišti byl pořád 100% zapnutý, to znamená, když ten míček vyletí z hřiště, letí to někam za mantinel, vletí to někde pod tribunu, pod nějaké radiátory, známe ty naše haly, tak nenechat tam tu 10-20 třeba vteřinovou prodlevu, aby ti hráči vypínali, mít nachystané balony a hned ten balonek házet zpátky do hry. Jo? Aby okamžitě reagovali a okamžitě museli pořád ten mozek mít zapnutý. Ať prostě se neučí na tom hřišti vypínat. Ať vypínají čistě jenom na té střídačce. Jo? A na tom hřišti je prostě 100% koncentrace. Jo? Ukážem si tomu ještě pár videí. Jo, já tady Pavlík. K tomu mám taky. Mraza tam vypsal nějaké základní návyky. A těch návyků samozřejmě je hodně. A zase jenom třeba jako moje zkušenost. Taková ta moje geneze. Taky na začátku jsem si myslel, že když nakreslím těm hráčům něco, ať zahrajou herně, nějakou herní situaci ve svém nějakém nejlepším vědomí a svědomí, tak jsem potom přicházel na to, že pak, když oni nemají ten návyk to udělat instinktivně, jo, tak se to potom rozbije při první nezdařené jakoby nějaké přihrávce. To znamená, já tam třeba doplním teďkom takové moje aktuální, co strašně řeším a snažím se to už jakoby těm juniorům nějakým způsobem do nich sypat a co nebezpeční s míčkem. Jo? Teď, když jste se dívali na Finsko s Čechama, na ty juniory, tak jakoby, co mi přijde, že my ti naši junioři jsou třeba dobří zkušenostma, my jsme se o tom spolu bavili, že oni ty situace umí zvládat, oni je umí udělat, ale oni je mají jak kdyby zkušenostma obmácené, oni je nemají v těch instinktech, mi přijde. Jo? Že já když se podívám na ty naše juniory, tak oni takticky všechno super, oni i dovednosti, ale já jim některé situace nevěřím. Jo? Když se na to podívám z vrchu a vezmu tam nějakého Fina, tak on jde na hřiště, on je při rozehrávce nějaké, jo? Jenom rozehrava, ale je tak nebezpečný už jenom tím svým postojem, tím nějakým nastavením, že je čelem do hry, že to má na forehandu, jo? Že si nepředriblovává a nezdržuje těma malýma věcma. A těch malých věcí je jakoby strašné množství a je jasné, že jakoby vy v rámci jedné sezony nejste schopni to nasypat. Potom je strašně důležité to od těch dorostů přes ty juniory sypat hlavně tyhle typy návyku. Jo? Tam další pomůčka, chceš to dát to video teďkom? Anebo dáme tam video, ještě dám příklad. Jo? Tu sedí kolega Sege z práce a já si dovolím použít jeho jednu věc, třeba on teďka
začal opět pomáhat v EBC Ostrava jako trenér u Ačka a jedna z prvních věcí, kterou řešil, chceš to říct sám? Jedna z prvních věcí, kterou řešil, je, aby kluci hráli co nejvíc času s balónem na forehandu. To řešil u Ačka. Jo? U dospělých kluků nebo u hráčů, kteří už prostě mají dospělý věk. Doplním se, já to řeším taky. Jo? Jo, tak to myslím, že... Jo, což souvisí samozřejmě i s držením hokejky ve dvou rukách. Jo? Prostě to je... Jo? A toto prostě řešíte reálně. Většina z vás potom někde na úrovni dospělých chlapů. Jo? A to, já to říkám právě, že to souvisí s tím, s tou nebezpečností z toho hráče. Jo? Že on si to pořád má tendenci přihazovat forehand, backhand, forehand, backhand. To znamená chvilku hraje, chvilku nehraje, chvilku hraje, chvilku nehraje. Jo? A je to samozřejmě obrovská škála tady těchto detailů. Ale za mě tohle je možná nejdůležitější jakoby bod v tom, v těch mládežnických, těch starší dorost, kdy ta hlavní práce toho trenera je mu co nejlépe nasypat všechny tyhle ty malé, ty mikrověci, ty detaily, ať dělá správně. Jo? Tam právě je ten další point, to taktika versus tempo hry, ty tam hodíš takom ty videa, jsem chtěl... Jo, koukneme jenom... Koukneme rychle jenom na video. A ještě k tomu Segemu, jestli to, jak řeší ten forehand. Ono je pak ten největší průser je ten, že když to řešíte s těma 20-30 letýma chlapama a oni byli dlouho zvyklí na nějaký svůj, na nějakou svoji, nějakou přirozenost, že si to prohazovali na backend, že si to drželi v jedné ruce, jo? Že když byli v té rozehravce, tak tam si mohli vlastně dáchnout, tam si mohli trošku odfrknout, a když to začnete řešit už v těch 20-25 letech, tak oni už to berou osobně, oni už jim to je nepříjemné, jako proč mi tady předěláváš ve 25 a už tam vznikají ty konflikty, o kterých mluvil Mraza, že jim lezete do hlavy a že je předěláváte už v tom pozdějším věku. Tam už to je prostě, pokud ten hráč není extrémně inteligentní, že mu to dojde, že se může ještě rozvíjet ve vyšším věku, tak většinou to narazí na to, že oni už ti kluci v tom pozdějším věku nechcou. A proto zase ten přechod, to, co je téma té přednášky, je tady tyhle ty malé věci do nich dostávat, ať už hrou nebo prostě korekcí nebo nějakou diskuzí, tak dostávat do nich tady tyhle ty správné věci. Jo? A o těch správných věcech se budeme snažit mluvit ještě dál. Teď Mraza už to zprovoznil snad. Jo. Můžu to přesto? Jo. Už to zkučím. Ale po... Če, pauzní to Mraza? Tak dotaz klidně dáme? Klidně dotaz. Jo. Protože mi chybí prostě něco, co bych jim dal, a nemuseli každé kontrolovat. Jo. To znamená, já to sice do něj na začátku sezóny nalivu, ale on když to nemá v sobě ten chlap, jo, ten trenér, tak je to nenaučí a bohužel zafixovává ty špatné návyky, protože ty děti je přirozeně nemají. Jo. Takže co s tím? Já mám jednoduché doporučení. Moje zkušenost, jo? Každý oddíl z mého pohledu, kdybych si teďka založil nový oddíl, tak tam budu mít jediného trenéra. Prostě tam bude funkce a to bude tam pouze jenom jeden trenér. Ten řekne, máme tenhle cíl a budeme to dělat takto. A ať už tam jsou tatínci, licencovaní v uvozovkách trenéři, prostě kdokoliv, prostě já to nastavuji, já vím, co chci. Já vím, co mi má přijít do toho Ačka, jo? Ty si řekl klíčovou věc, ale já nemám, co bych jim dal. Já to do nich naliju informačně, ale nemám, co bych jim dal. A ty jim právě musíš dát přímo to, co na tom tréninku ta daná kategorie bude dělat. Ti lidi nemají čas na tom přemýšlet, nebo na to nemají prostě mozkové buňky, aby to vymysleli na základě tvých informací, že takhle chceme vychovat hráče, blablabla, to musí umět. Ale oni si pod tím třeba nepředstaví to, co ty myslíš, nebo na to nemají, nemají prostě ty buňky, jo? A na těch tréninkách stejně se to neprojeví, jo? Přestože chodí na školení, na semináře, jo? Prostě na to nemá ten člověk, jo? A tím pádem já doporučuju, ty se musíš sebrat, natočit, nakreslit, prostě dát jim to na papír, dát jim to na video a toto prosím vás dělejte.
toto dělá, přípravka konkrétně, toto dělá, elevuje. A takhle jim to prostě nasolíš. Jo? A v ten daný moment prostě fakt si jediný trenér, ty, někdo jiný. A zároveň, jenom doplním, dáš ten stejný recept, dáš pěti lidem a každý, když do toho bude dávat něco navíc ze sebe, tak to bude vypadat pětkrát jinak, že jo? Jo. Teďkom jenom tady jsme řešili, máme mistrovství světa juniorů, je tady školení a to už je potom o tom osobním přístupu k té dané věci, jestli jsi srdcář, nebo jestli to budeš prostě jakoby odpoledne si jdeš oddáchnout, tak tady nějaký počet trenérů. Jo? Jsme v Brně, v druhém největším městě v České republice. A já bych třeba čekal, že tady budou jakoby plný sál. A teď ne kvůli toho, že jsem tu já a Mraza, ale že je tady nějaké školení. To znamená, to už jsou takové ty mikrověci, kdy máš 100 trenérů, 50 to myslí dobře a každý tomu dává něco jiného. To znamená, jenom jakoby tady tohleto zohlednit. Ale rozhodně mít tu koncepci nebo ten plán, ten obsah musí být vydefinovaný. No. Dávej. Tak já tím, že jo, tak já mám třeba oddíl s, jakoby svých dětí a já se snažím být na všech trénincích, co jde. A zároveň si jakoby chystám ty trenéry, takže to je takové, jakoby ten osobní kontakt s tím trenérem je stejně nejlepší. No, jasně, no, a rodičů, jo. Je to tak, já to zase řeknu ze své zkušenosti ještě. Když jsem trénoval mládež, tak jsem trénoval všechno, jo. Ale z toho se zblázníš, teda, to je jistota, jo, to nejde prostě, tak to nejde dělat. Jo? Ale je tam ta jistota, že prostě na tom každém tréninku, u každé kategorie se děje to, co ty chceš. Když jsi si vědom toho, co chceš. Jo? Když tam nemůžeš být, už prostě na to nemáš kapacitu, čas, energii, prostě nejde, nemůžeš trénovat všechno, to nejde, to je prostě nesmysl. Jo? Nechci tady dávat příklady, jo? Třeba bedlu. Jo? A, že co? No však v pohodě, ale dělal to strašně dlouho, že jo? Jo? A prostě chudák, no. Prostě. Je to tak. Takže já doporučuji ty své myšlenky nepředávat prostě tím slovem na ty lidi, protože to je jenom slovo. Prostě dej jim to, co po nich reálně chceš. Prostě ty máš vyzkoušeno, nebo víš, že prostě tato konkrétní hra, tato konkrétní průpravná, toto cvičení nějaké drillovací, jo, vede k tomu, že ten hráč bude postupně získávat tento konkrétní cílový návyk, který já potřebuju u toho Ačka potom v dospělosti. Jo? Dej jim to normálně hotové, nazdar. Jo? Prostě nespolehejte na to, že ti lidi si to vymyslí sami. Nemají na to čas, už jsem to říkal, nemá to co, prostě, jo? Kdybychom všichni byli úplně super trenéři, tak tam tady prostě běhá, já nevím, jo, prostě tisíc nějakých formálů nebo tisíc nějakých Němečků a tak dále. Jo? Ale tak to prostě bohužel není. Jo? Takže tak jako těch hráčů úplně super není tolik, ani těch trenérů super není tolik, jo? Tak moje doporučení je, prostě vemte si to do ruky celé a vy si to celé vymyslete, natočte to. Ty se ptali, jestli to mám natočené. Já to mám natočené třeba. Jo? Já prostě od každé té kategorie mám prostě ty, řekněme, tři ukázkové tréninky toho, co, jo, a dám za to v úvodovkách ruku do ohně. Jo? Ale je to moje zkušenost čistě osobní. Jo? Máme k tomu ještě nějaký dotaz? Asi takhle. On to je, v tom praktickém je to asi, je to 100% největší problém. Jo? Že máte těch nějakých 8 kategorií a potřebuje k tomu minimálně 8 trenérů. Jo? A prostě čím víc lidí tam prostě obhospodařujete, tak je to větší problém, tam jako to všichni to známe. Jo? Takže je třeba hledat prostě tu variantu, která je nejefektivnější. Jo? A teďka. A není to nic proti vzdělávacímu systému českého florbalu, ale nespolejte na vzdělávací systém českého florbalu. Ano? Jo? To jsou pouze zase jenom informace. Jo? To jsou pouze informace. Jo? Vy musíte vědět, co chcete. Ještě to zastav. Ne, já budu svině, jako, no, prostě bohužel. Trenérská licence je to samé jako řidičák, ano. Prostě na té ulici všichni mají řidičák, ale každý řídí úplně jinak. Někdo řídí jako hovado a někdo to umí a chová se zodpovědně. Jo? Ta trenérská licence je úplně to samé. To je jenom oprávnění. To není doklad o tom, že to umím. Ano? To je jenom oprávnění, nic jiného. Jo? Můžeš. V české rozehrávce Jelínek skvěle to vyřešil. Teď na druhou stranu míří Ondrušek. Jeho backendový... Tak, jenom to tam stopí někde na začátku. Jenom krátké video ukázkové zase, co se týče reakce na ztrátu balonu. Jo, já to často používám na různých seminářích a školeních. Jo, tady máte čtyři finy, kteří se dostanou pod balon.
ztrácí balón v momentě, kdy ten balón ještě de facto skoro ani nemají ztracený. Jo, tak vidíte, že jsou všichni už přešlapnuti, už mají těžiště zpátky na svoji polovinu a z útoku vlastně, nebo z protiútoku, z přečíslení, které máme nějakých 4-1 teoreticky, minimálně 3-1, tak ti Finové během 2 vteřin díky té reakce, díky tomu, že to mají geneticky prostě úplně zakódované, jo, tady toto, tak prostě stejně z toho 3-1, kterou situaci my můžeme využít, tak stejně ta situace potom bude v neprospěch našich. Jo? Zamazal keco, ale nic nejde. V české rozehrávce Jelínek skvěle to vyřešil. Teď na druhou stranu míří Ondrušek. Jeho backendový... Jo, to maximální úsilí. Jako Pavel dával dobrý příklad. Jestli jste viděli zápas Česko-Finsko, teďka ty juniory, tak to na juniory to byl úplně jakože zápas jiné planety. Jo? Prostě to, jakým způsobem v tom vysokém tempu ti kluci jsou ochotní, schopni, jo? Jít jak útok, tak potom návrat a z toho návratu zase z toho zisku zase okamžitě útok, jo? Tak si takovým ideálním způsobem by to mělo vypadat. Často někde slycháváte, že prostě uklidnit hru, nehrát nahoru, dolů, je to hovadina. Ano, prostě do těch juniorů, do toho věku, do těch 18 let prostě je maximálně žádoucí, aby ti kluci prostě takhle byli vyběháni. Jo? Prostě to zpomalení té hry, ty zkušenosti je jednoduše naučíte potom v té, jo, oni k tomu krásně přijdou v tom dospělém věku. Jo? Jinými slovy, mnohem jednodušší je tu hru jakoby zpomalovat, než zrychlovat. Jo? Na to, abyste mohli hrát rychle, jo? Rychle reagovat, rychle pracovat, tak rychle běhat, tak potřebujete ten návyk. Jo? Na to, abyste zpomalili tu hru, no tak jenom zpomalíte hru, to už je v pohodě. Jo? Ale takhle neuděláte, jakože a zrychlíme. Nezrychlíte. Nezrychlíte ani náhodou. Jo? Zpomalíte takhle, úplně v pohodě. Jo? A ještě tam hodíme nějaké ty, dáme si tady toto, jo, to jsou nějaké takové ty situace, Bálek. Jeden na jednoho, jo. Poradil si mezi třemi soupeři, si proklestil cestu, tady je Lukáš Rubíš. Ty rozdílové situace, rozdíloví hráči. Náhodou jsem vybral Vítkovice samozřejmě úplně. Slalom jak mezi kužely na tréninku. Náhodou proti Tatranu jsem to udělal. Hrubý natáhl, potom tu ten pohyb zpomalil a trefil odkrytý holní roh. Podívejte, skutečně ví kam střílí, má zvednutou tou hlavu. Není to nějaká zběsilá střela. Na té úrovni, samozřejmě těch chlapů, už to jsou všechno věci, které, pokud ten hráč to nemá ve výbavě, jo, tak on samozřejmě může hrát, no, ale ta hra má úplně šílené deficity. Jo, to jako prostě bez toho prostě se nepohnete. Jo? A ještě jedno tam hodíme, tam máme k tomu, dáme tam ještě toho Enstrema tady. Stačí na tu ukázku. Ještě, když tam byl ten Enstrem, jo, třeba, jo, my se tam dostaneme za chvilku k těm dalším bodům. A dej to jenom o slide zpět, prosím. Pomalý počítat, že? A jenom když jsme u toho Enstrema, že jo, Enstrem, Karlstrem, to jsou třeba kluci ročníku 89, oni ve svém věku, v 18-19 letech, nebyli ani na jednom strazu juniorského nároďáku. Jo, jenom tak mimochodem. Jo? Oni nebyli v nároďáku juniorském. A přesto potom, 10 let v kuse de facto, jsou top křídla na světě. Jo? Tak, taktika, tempo. No ty už to načal, k té taktice a k tempu hry. Vesměs zase u těch juniorů, dorostenců, by to mělo být jako primárně živelné ta hra. Jo? A já jsem chtěl uvést příklad, jestli třeba sledujete nějaké univerzitní ligy v Americe, jakože já je nesleduju, ale viděl jsem. Tak jako vlastně, florbal nebo hokej? Ne, hokej. Tak
podstatě jediné, co se tam děje, tak to je jakoby break nahoru a dolů. Jo? Je to taková lítana. Znamená, oni když se nalítají tady v tomhletom nějakém v tom režimu a potom ti kluci nebo jdou do NHL nebo do nějakých vyšších lík a vezmete toho hráče a on je tady tohleto všechno schopen dělat jako v maximální rychlosti, má navrat, má nějaký jakoby schopnost jít do breaku, tak potom ho jakoby stvárnit do nějaké taktiky, je to nejjednodušší, co můžete udělat. Ta taktika už jsou jenom nějaké pokyny racionální, to znamená běž tam, udělej tam to. Ale pokud on nemá, pokud jako dáte na jednu váhu tu racionalitu a to tempo hry, tak to, ta taktika, která jsou ty pokyny, tak vždycky bude zpomalovat už. Jo? To má takové to odvěké téma, že když je necháte hrát, zase se bavíme dorost junioři, ať to mají v sobě, ať mají v sobě takovou tu živelnost, a potom přijdou do chlapu a začnou jim tam dávat, tak to už je to zpomalování hry. To znamená, tam už to připrav, přemýšlí nad tím, tak ono to jako opticky potom třeba může zpomalit, ale oni i tak jsou schopni toho vyššího tempa. Jo? Klasický příklad, když hrajou nějaké mužské týmy, tak to třeba vypadá půl zápasu, tak jako že se jenom hraje. A teď najednou, když tomu lepšímu teče do bod, klasicky letos Classics Oilers, tak oni podřadí a najednou to tempo jsou schopni udělat, ale oni ho nevykouzli, pokud ho na něho nejsou zvyklí dlouhodobě z těch předešlých nějakých mládežnických kategorií. A jakože v tom Finsku ta juniorská soutěž je v podstatě postavena jenom na tom, když to řeknu blbě, jo? Že se fakt hraje jenom nahoru, dolů, až chaoticky. Jo? Potom to brousit v tom pozdějším věku už je ta jednodušší věc. Naopak brzdit je v těch dorostech a juniorech taktikou, pokynama, rozestavěním, tak v tom dospělém věku už to tempo nedoženu. Já ho můžu dostat pak na nějakou úroveň, ale takový ten instinkt, ten návyk toho tempa, že ho zapne sám od sebe, tak už ho tam těžko dostanu v tom vyšším věku, pokud on na to nebyl zvyklý dlouhodobě v té kategorii dorost junioři. Tak jenom to zohledňovat. Jo? Častokrát to vidím třeba i na mladších žacích. Najednou jakoby my jdem hrát mladší žáky a já vidím rozestavění proti nám. Jo? Což mi přijde, že ty děti sami od sobě to nemohli vymyslet. Jo? Že tam musel být nějaký pokyn, že takhle se postavte. A na těchto těch kategoriích je strašně jednoduché vyhrát díky tomu. Že jo? Jo? Tu se dostáváme zase do toho konfliktu, že tam je jednoduché a i starší žáci už postavím něco, tak ten, kdo se na to nechystá, tak bude narážet do zdi, že jo? Tam ta taktika udělá obrovský kus práce, ale ochudí se o to, že hrajou živelně, že mají to tempo, že to řeší sami ty situace. Tak jenom jakoby vyhodnotit, kdy je začnete zasypávat těma pokynama jako takovýma. A k tomu může říct možná i mrazavíc, ale jako ta moje zkušenost je, že čím víc pokynů, tak tím je ta hra pomalejší. Jo? To je taková rovnice je prostě. Jo, jako tam asi k tomu není moc co dodat. Prostě to, ten návyk na to maximální tempo hry, zase, bavíme se. Tempo hry souvisí s rychlostí přihrávky, ano? Převzetí míčku do pohybu, jo? Přihrávka z pohybu. Vedení míčku v pohybu, to na po přihrávce okamžitě vyvedení balonu, vyvedení na forehandu, jo? Nebezpečnost samozřejmě. Vybíhám s balonem ze situace po přihrávce a jsem nebezpečný do tahu, do zakončení. Můžu přihrávat, můžu dělat klíčku, cokoliv. Ano, prostě to tempo hry souvisí s tady těmahle základníma věcma. Jo? Takže tam je třeba si uvědomit, ještě trenéři často řeší to, jak soupeře přehrát takticky. Přitom v ruce mají mnohem jednodušší variantu a to je jenom navýšení tempa hry. Jo? Když ten soupeř je zvyklý hrát v nějakém pomalejším tempu nebo v nějakém prostě tempu, jo? A vy na těch tréninzích si vytvoříte mnohem náročnější prostředí, co se týče toho tempa, jo? No tak vy uděláte tak jenom na tom zápase, ani nemusíte najednou řešit tu taktiku, jo, ty pojď víc sem, ale jenom prostě podřadíte, prostě zdůrazníte těm hráčům, prostě umíme to rychleji, umíme to zrychlit, dáme to tam to, co je na tom tréninku. Zase, už to, že to musíte říct a není to tam automaticky, je signál, že to úplně nemají v sobě, ano, když jim to musíte zdůrazňovat, ale prostě je to nejjednodušší, čím vlastně toho soupeře rozbít, ano, i když tam budou chyby, bude to děravé, jo? Ta hra, tak prostě to tempo hry prostě toho soupeře uvaří. Ano? Můžete mít samozřejmě smůlu, protože vás ubrejkujou třeba a prohrajete klidně 6-1. To není problém. Jo? Ale vždycky je to ten nejjednodušší nástroj prostě dostat toho soupeře pod mnohem větší tlak. Jo? A přehrát ho. Jo? A o návících se ani nebavme, to je úplně jasné. Jo? Prostě fakt do těch 18 let prostě ty kategorie by prostě fakt měly hrát nahoru dolů. Jo? Bylo by to úplně to nejlepší, co by ty děti mohlo potkat. Jo?
Ještě dáme příklad. Vůbec není náhoda to, spousta z vás je tady, pamatujete období, kdy Finové strašně herně i výsledkově zaostávali za Švédama. Jo? Protože hrali jako bezstarostný florbal, že? Běhali si po celém hřišti, paradičky, pičovinky. Jo? Tak úplně stejně vypadala ta liga. Ale ty Švédy nebyli schopni porazit na těch mistrovstvích. Byli prostě vždycky o krok, o dva, prostě daleko za nima. Jo? Nevím, kolik let zpátky, jestli se to dá říct, 10, kdy je vybuřili v té Praze. 2-8, no, tak to už je 13 let. Jo? Takže vlastně už nějakých 14-15 let, vlastně, přičemž 14-15 lety, ti Finové šli mnohem více do těch taktických věcí. Jo? Nejdřív si tu hru zpomalili, jo? Začali hrát prostě opravdu organizovanou obranu, začali hrát mnohem organizovaněji útok, jo? Jinými slovy, začali mnohem více řešit tu taktiku a najednou to spojení té živelnosti a té taktiky dneska, že jo, a začalo to už v tom roce 2008 a hlavně posledních, řekněme, ty poslední mistrovství světa, ať už junioru nebo mužů, tak Finové jsou lepší. Jo? Švédové pořád si drží ten svůj nějaký režim toho, řekněme, pořád vysokého standardu, ale ta živelnost u těch Finů spojením s tou taktickou přípravou, jo, a mnohem větším důrazem, prostě teďka znamená to, že mají mnohem více navrh. Jo? Jestli jste 14 dní zpátky plus minus proběhl dvojzápas ve Finsku, Švédsko-Finsko, tak Finové vyhráli první zápas 8-3 a druhý 8-4. Jo? A po dvou třetinách ty zápasy byly plus minus 7-0 nebo 7-1. Jo? Ti Švédové na tom hřišti nebyli. Junioři finští vyhráli, když nebudu počítat Kanadu, tak předtím vyhráli, myslím, dvě nebo tři mistrovství světa juniorů v řadě. Jo? A velký rozdíl prostě ve hře. U těch chlapů, když vidíte ty zápasy, tak vidíte, že ti Finové prostě mají teďka nějaký X-faktor navíc oproti těm Švédům, kteří prostě trošičku za nima kulhají. Jo? A zatím to nebyli schopni změnit. Jo? OK. Tak, já mám takové doporučení tady u těch mládežnických kategoriích nepřeskakovat a neměnit prostě pod tlakem výsledku nebo něčeho to, že mladší žáci hrajou takovou obranu, trenér starší žáků si tam hodí svoji obranu, ještě během té jedné sezony to ještě několikrát povyměňuje. To nechci teď tady mluvit o tom, jestli jim to říká dobře nebo špatně, jo, to už je úplně jiné téma ještě navíc. Jo? Takže optimálně hrát jednu věc, ať se to naučí, ta obrana stejně prostě je pořád jenom obrana, jo, není to prostě nic úplně šíleně spásného, důležité hrát jednu věc, ať chápou prostě vlastně ten princip toho, jo, že je prostě nějaký základní pohybový režim prostě na tom hřišti v té obraně. To samé doporučení i do útoku, buď čistě individuální rozvoj a rozhodování, jo, ať mají volné to myšlení, je to pořád lepší, než když jsou u šablonovaní, ubití nějakýma pokynama ti hráči. Takže pořád máte lepší, když vám přijde trošku ten hráč, řekněme, volnomyšlenkářský s tím vlastním rozhodováním, než tady toto. Takže, ale když už, tak zase jedno základní postavení do útoku a z něho vycházet, jo, do nějakých variant a neřešit prostě nějakých 10 variant, 5 variant, není důvod. Jo? Tak. A k tomu mám jenom jednu věc. Aha. Takovou. U těch menších kategorií, ale platí to v podstatě i u těch dorostů a juniorů, za mě je vždycky strašně důležité, jako trenér musím vědět, proč ti hráči hrajou tak, jak hrajou a proč vyhrajou třeba zápas a proč prohrajou ten zápas. Jo? Příklad, jdete na mladší žáky a víte, že tam máte nějaké šikovné kluky a teďkom prohráváte. Jo? A častokrát to vidím jakoby i u nás v regionu, že začneme prohrávat a teďkom vlastně soupeř začne měnit, jako začne víc střílet něco a teďkom my máme v brance takového píňu, jo, v LFkách a on jakoby regulérně neumí chytat, jo? To je prostě objektivní fakt. Takže cokoliv jde na branku, tak skončí gólem. Jo? A teďkom se stane to, že vlastně jakákoliv střela na naši branu je gól a výsledek my můžeme prohrát. A tam je jenom jako si třeba uvědomit, proč jsme prohráli jako trenér. Ne, těm dětskám to je jedno, že oni ty budou v emocích, ty budou jakoby, že jo, naštvané nebo šťastné, to je jedno.
ale vědět to vy, to musíte vědět. Jo? Ve chvíli, kdy víte, proč prohráváte nebo vyhráváte, tak to je to nejlepší, co se vám může stát. Když budete vyhrávat, protože jste něco tam nastříleli 10 gólů z celého hřiště, tak komu to co dá? Dá to jenom tom vám v tom jednom zápase nějakou emoci, ale těm klukům, kteří to tam odehrajou nějak, tak je to ochudí o nějaké jejich rozhodování, o nějaké jejich příběhy, které se mohli naučit, mohli se v tom jednom zápase naučit mnohem víc. To znamená jenom myšlenka tady, jakoby vy musíte vědět, proč jste vyhráli nebo prohráli. A je to jedno vlastně v jaké kategorii, jo? Jenom se to dobře vyhodnotit. Jo? Těžké, někdy to totiž znamená, že si musíš vyhodnotit, že to děláš blbě, že jo? Což je tak velmi často. Jo? Ale být tady v tomhle... To je furt. Takže být k sobě upřímný. A to, abych to dělal dobře, potřebuju 9 pruserů. Tak. A zmenšené hřiště. Jo? A u nás se to už jako standardně používá, samozřejmě od těch nejmenších i po ty větší, ale neumíme to úplně používat. Jo? První věc. A florbalové hřiště standardní 40x20, vypadá takto. Od mladších žáků už se hraje 5x5. Trenéři pořád hodně často, když se s něma bavím, ano, tak vždycky je naťuknu a pořád trenéři vnímají to, že když se zmenšuje hřiště, tak nejjednodušší varianta, jak zmenšit hřiště je, že se hraje na šířku. Jo? A takhle si udělají jedno hřiště, udělají si druhé hřiště a hrajou prostě na šířku. Jo? Ono to způsobuje jeden velký problém, protože ten mozek náš samozřejmě, on si ty věci prostě fixuje. A tím, že toto je standardní hřiště a vy na jednu bránku postavíte sem a sem, je to vaše domácí hala, a když přijdete na jinou halu, jo, tak prostě hraje se na délku haly, nehraje se na šířku haly. Takže vlastně vy, když hrajete na tu šířku, trénujete na šířku, tak ti hráči vlastně získávají návyk, který je úplně k ničemu. Jo, prostě orientace na hřišti, vlastně oni hrajou dva různé florbaly. Jo, jeden se naučí hrát na šířku a jednou hrajou potom na turnajích na délku. Ale jsou to dva de facto úplně jiné sporty. Jo, prostě ten mozek si to takhle prostě má, on si to takhle pamatuje. A on si to nepropojí. Jediné pozitivum je, že to je zmenšený prostor, je tam rychlost reakce, jo, ten okamžitý kontakt, to znamená dovednosti a tyhle věci. Jo. Ale ten mozek prostě bohužel už tam nedostává ty optimální informace o tom, že ten hráč vlastně přihrává tím směrem, střílí tím směrem, nabíhá tím směrem, tam, kde standardně by měl. Ano, takže já doporučuji, když už zmenšujete ty hřiště od těch mladších žáků, klidně až do chlapů, jako jo, někdo to používá v chlapech, ty zmenšené prostory, tak stahujte to hřiště směrem do středu, jo, stáhněte si ho takhle, jo, udělejte si ho bez manťáku klidně, jo, a stáhněte si ho takhle, udělejte si ho toto, ať ten hráč pořád se dívá stejným směrem, ať hraje pořád v tom stejném prostoru, jo, když už. Nebo jo? Ještě jako jedno, anebo stahovat jenom, že tady necháte branku, a druhou si dáte na půlku třeba. No, jakože, že ta hra plyne takhle, nahoru, dolů a neplyne ze strany na stranu. Jo, jenom to mít jakoby v hlavě. A zároveň k tomu malému hřišti mám ještě jednu věc. A jedna věc je malé hřiště, ale florba se hraje na velkém, že jo? To znamená, když budete dělat hodně malé hřiště v dobrém vědomí, že budete dělat třeba tempo nebo nějaké rychlé rozhodování, nadšiže je to super, to malé hřiště, tak zase jenom moje zkušenost, co jsem si všiml, že když toho je hodně, toho malého hřiště, a jednu dobu jsem to dělal hodně v dobrém, zase v dobrém, jako jo, to je to nejhorší, že to člověk dělá v dobrém a pak se to jako na to dívá a říká si, tak kurně, oni furt tady se někde trtkají v rohu a můžou jít dopředu. Pak vlezeš na velké hřiště jo, a najednou tam vidíš ty to, situace z toho malého hřiště, tak, ale ty potřebuješ přenášet situace tak, na velké hřiště a oni toho nejsou schopni. Tak a jenom si, jo, přesně, a jenom si uvědomí, že oni potom, když to bude moc, když to hodně jakoby naprogramujete na to malé hřiště, tak oni začnou ty malé prostory vyhledávat i na tom velkém hřišti. To znamená, někde bude chumel lidí, tak oni tam budou instinktivně chtít hrát do toho chumlu, protože vlastně na to byli dlouhodobě v tréninku zvyklí. Třeba se tam cítí i komfortně, jo, sebevědomě na tom malém prostoru, ale zase se ochudí o ten rozměr toho velkého hřiště, že najednou můžou přenést tu hru a hrát na tom velkém. Tak jenom si toho být vědom, jo, že ani to malé hřiště není samospasné, pak když je to s ním třeba přeženu nebo nevím zase proč. Jo, to, co jsem říkal předtím, nevím, proč to dělám, nebo nevím, proč jsem to vyhrál nebo prohrál, tak jenom si jakoby zohledňovat zase moje zkušenost, že když toho je moc, toho malého hřiště, tak je to na úkor toho velkého hřiště. Jo? A zase naopak, když budu trénovat jenom na velkém hřišti, jo, tak mi spadne zase to tempo jako takové, protože na tom malém hřišti přece jenom to tempo bude
zákonitě nahoru, protože to je malý, že jo, stisněný prostor, to nemusíme rozebírat, tak jenom o tom vědět, jenom si to uvědomovat. Dotaz? A je to... Jo. Jo, může být, no, naprogramovali. A je to i ta, a pořád je to i trošku jiná kondice, že jo? Běhat na velkém hřišti, potřebuješ rozběh, potřebuješ nějaké zrychlení a na tom malém hřišti tolik neběháš, když to řeknu blbě, je tam víc třeba změn pohybu zase, jo? To znamená, když si to třeba naměříš... Nechoď do detailu úplně, je jo. To prostě pruser. To je jediný sport. Jo, Jágr přijede na mistrovství světa z NHL sem, na evropské hřiště a řekne, že to je jiný sport. Prostě to je to samé. Jo, je to prostě problém. Timing je jiný, rychlost přihrávky je jiná, naběhy jsou jiné, je to jiné, to je jiný sport. Jo, děláte jiný sport, takže musíte to dělat s nějakým vědomím, proč to děláte, a když už, tak fakt si to stahujte na tom reálném hřišti. Jo, nemusíme úplně tady z toho dělat nějakou šílenou vědu. Chápem to? Jo. Jo. Šířka hřiště už potom záleží na vás. Zase, když už je to zmenšené hřiště na délku, tak bys ho měl i zúžit. Jo, ať je to pořád, jo, ať to není, jo, patfar nějaký. Jo, takže neřešit mantinely, není důvod, stáhnout branky, to máš stáhnuté za 2 vteřiny, každý golman udělá 4 kroky s brankou, máš to hotovo. Na každém hřišti jsou nějaké čáry, pokud tam nejsou, tak si tady vymezíš nějakým kuželem, jo, prostě tu oblast té šířky hřiště, jo, a hraješ prostě bez mantinelu a hotovo. Jo, a tady jo? K tomuhle, teď Mraza řekl dobrou věc, a k té hře bez mantinelu. A fotbal, typicky, ve fotbale nemáte manťáky a hraje se na auty, že jo, to znamená, jakákoliv kombinace na tom kraji, když udělám chybu, ten hráč to ví podvědomě, tak jsem přišel o míč, že jo. Prostě já musím nahrát přesně někomu na ten forehand, jo, nebo tam, jak potřebuju. A když mu nahraju o 10 centiáku vedle, tak už to pošlu do autu. To znamená jenom zase moje zkušenost, já když jsem zkoušel ty hry na malém prostoru nebo na tom zuženém, a teď tady jenom vymezíte třeba některé haly, v Ostravě vím typicky, tam je Sareza v Přívoze, ona má uprostřed to volejbalové hřiště, to je úplně přesně na tohleto. Jo, nevím, takové ty florbalové povrchy už to tam nemají, tak třeba kužela má jenom vymezit nějakou čáru. Ale jakoby zkušenost, že když oni hrají na to malé, tak oni jsou preciznější, co se týká té kombinace, že oni už tam nehodí takovou tu napůl někam do prostoru, protože tam je ten manťák a to se stejně odrazí, ale teď jsou nuceni vlastně to udělat jakoby precizněji, podívat se fakt, jako kde on má tu čepel. Jo? Samozřejmě ze začátku to je out, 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 oni než se na to zvyknou, tak je to zase, nebude to během jednoho tréninku logicky, ale zase jenom zkušenost, že když to dáte bez těch manťáků, zúžené hřiště, tak je to jakoby, zase tam dostanete něco, a jenom zase vědět, proč a co se tam dostane. No, jako je to důležitý fakt. Jo? Jo. Prostě bez manťáků na hřiště musí být větší preciznost. Jo? Tak, jdeme dál. Máme k tomu bloku nějaký ještě něco? Komentář? Tak, dovednostní a herní vyspělost versus předčasná fyzická vyspělost. Jo? Klasický problém, že do těch dorosteneckých juniorských kategorií často trenéři posouvají ty hráče, co mají tu Kanadu, že jo, prosazují se, mají body, ale velice často samozřejmě u těch kategorií to díky tomu, že ten klučina nebo holka už jsou předčasně vyspělí. Jo, tam navíc víme, že v těch mládežnických kategoriích, kde můžou hrát děvčata za kluky, že? Tak a můžou tam hrát o rok starší holky proti klukům, no tak ty holky tam bývají jakoby prosazují se nejvíce. Jo, trenéři někteří to nemají rádi, že prostě, jo, holka jim dává goly. Co tím chceme říct? Prostě ten výběr by zase měl být o tom, že já bych měl vědět, jaký florbal potom chci hrát v tom Ačku a jaké hráče do toho potřebuju. Jo? Ano, můžu mít prostě nějakého frajera, staršího žáka, dorostence, juniora, co mi dá 100 kanadských bodů. Tu Kanadu tady, jo, to je ten druhý bod, v jakých situacích a jak se hráč prosazuje. Co o hráči říkají kanadské body? Co o hráči říkají kanadské body? Hovno. Ano? Nic. Nic. To nemá absolutně žádnou hodnotu. Kanadské body nemají vůbec žádnou hodnotu. Jo? Oni mají hodnotu až potom v té dospělé kategorii. Jo? Doteď ale nemají žádnou hodnotu. To nic neříká o tom hráči, co umí nebo neumí. Jo, Pavel dal příklad z Elevu, budete mít předčasně vyspělého jedince, on bude umět střílet už na těch 20 metrů proti malému Pindovi a dávám 10 gólů za zápas. Co to o něm říká? Nic. Čau. Jo? Nevede balón, nemusí s tím běhat, nemusí kličkovat, jo? Nemusí to pokryt, nemusí rozehrát, nic. Jo, prostě kanadské body nemají hodnotu, jo? Já jsem to teďka
jsem měl sraz se slovenským nároďákem, tak jsem to tam teďka některým hráčům už musel napálit trošičku, jo? Nebo měli jsme to jako takové téma. Slovenská liga má hodnotu nebo úroveň, řekněme, třetí, čtvrté české ligy. Jo? Jejich extraliga, jo? Slovenská extraliga. Jo? A oni žijou v představě, že prostě hráč, který tam dá 100 bodů, tak je prostě dobrý, je tam nejlepší. Jo? Já říkám, jo, on dal 100 bodů, ale v mých očích mají hodnotu možná třeba dva kanadské body z těch 100. Jo? Pro mě měl dva kanadské body. Jo? A pak je tam třeba klučina, který udělá 15 kanadských bodů, no ale hodnotu jich má 14. Pro mě. A já beru to, co má všech 14. Jo? Protože já si chci vzít toho hráče, já si neberu jeho kanadské body, protože on potom jde na tu mezinárodní úroveň a ty situace, které se dějou, například ve slovenské extralize, jo, tak tyhle situace se nikdy nestanou na mezinárodním hřišti. Nikdy. On se do těch situací nikdy nedostane. Jo? Nikdy. Jo? Můžeme samozřejmě najít i příklady tady u českých hráčů, kteří tady nastřelí obrovské kvanta bodů, jo, a potom na té mezinárodní úrovni, když přijdou na těch mistrovství nebo na ty EFT, tak ty body neudělají. Jo? Prostě nemají. Protože ty situace, které jsou v Česku, tak na té mezinárodní už neexistují. Tam mám nikdo ty situace zadarmo, po nějakých fatálech, nedorazech, kondičních nedostatcích, jo, taktických nedostatcích, to už vám tam ta top 4 nedovolí nebo dovolí úplně minimálně. A najednou ten hráč se musí prosadit úplně něčím jiným a nemá to. Jo? My jsme tam dali příklad třeba Patrika Suchanka, to je typický prostě klučina, on má 1,65 m asi, nebo necelý 1,70 m. Já si úplně pamatuju, že když jsem ho začal brát do juniorského nároďáku, tak teď to řeknu úplně v klidu nahlas. Měl jsem 3 telefony od vysoce postavených lidí českého florbalu v té době s dotazem, co si to dovoluju, jak můžu na mezinárodní úroveň brát kluka, který nemá ani 1,70 m. Jak s takovým somatotypem chci hrát na mistrovství světa? Tak jsem to položil, poslal se ho do hajzlu. A ten klučina samozřejmě víme jeho potom nějakou historii a aktuální výkonnost. Jo? Těch příkladů zase najdeme samozřejmě hodně. Já tím chci říct jenom to, vnímejte prostě, co ten hráč umí, a ne to, co má v těch kanadských bodech. Ještě dám příklad ze života. Je to to samé, uděláte maturitu, můžete mít vysokoškolský diplom, dostáváte nějaké známky, ale to nic z toho neříká, jestli tu činnost umíte nebo neumíte. Ano, pak půjdete do práce a úplně v pohodě tam můžete zhořet. A člověk, co měl 3, 4, může být mnohem platnější než člověk s jedničkama. Jo? Chceš k tomu něco? No, ty jsi tam už řekla, jenom možná zdůrazním tu jednu informaci. V podstatě v těch dorostech a juniorech vy rozhodujete, nebo byste měli rozhodovat, nebo to minimálně na to můžete mít vliv, které ty hráče budete posouvat výš, jo? Kteří jakoby, hele, tady tenhle, jo, líbí se mi ten, super. A je strašně důležité vyhodnotit, kdy ten hráč je jenom fyzicky vyzrálý a je vlastně jen navrch v té svojí kategorii, protože je fyzicky vyzrálý, a kdy reálně on má ty dovednosti a to herní myšlení, které vy vlastně třeba potřebujete, protože dřív nebo později, to je ta pointa, oni stejně fyzicky dozrajou, ti kluci. Jo, ve valné většině případů, pokud to nejsou úplně takové ty případy, kdy prostě ne, bohužel, jo, tak většinou oni dozrajou ve vyšším věku a najednou oni si vyrobí nebo pochopí, mají ten mozek, mají ty dovednosti. Co se častokrát stává, mám jeden takový příklad, tak vím, že se to řešilo, nebo četl jsem si články, že se to řešilo strašně v akademiích Premier League fotbalových klubů, jo? Když máte, oni to tam mají po rocích rozdělané, oni mají ty jednoročníkové, my tady máme dvouročníkové, tak když máte jeden ročník třeba nějakých starších žáků, 14-letí kluci, tak přirozeně instinktivně ten trenér si vybere takové ty největší, ty nejzdatnější, protože oni mu udělají aktuálně ten největší, nejlepší výsledek opticky, jo, i třeba ta hra vypadá líp. A vedle nich vyrůstají častokrát kluci, kteří nejsou tak výrazní. Ale oni, jak jsou nuceni, ti mladší, ti menší třeba, jo, Patrik Suchánek, my teďko máme typicky Adama Zubka, to je jakoby podobný kalibr, tež prostě malinkatý pindia. I Gatnar, že? Co už je v Ačku. Jo, Martin Gatnar. Tak to jsou třeba kluci, kteří oni jakoby fyzicky nejsou ještě vyzrali, ale za 2, za 3, za 4 roky až třeba naberou nějakou hmotu, ale co jsem chtěl říct, tak vedle nich, vedle těch velkých, vyrůstají právě tihleti kluci, kteří jsou nuceni je nějak obehrat, nějak jakoby přijít na jinou cestu, a ta jiná cesta,
tím, že jsou chytřejší, jsou techničtější, tak je to donutí se rozvinout právě v těch věcech, které jakoby mají tu hodnotu. Jo? Dovednost a myšlení, že? To dovednost a to myšlení. A potom se stane, že oni v těch 18-19 najednou jakoby dorostou fyzicky, najednou jakoby ze statní třeba. Někdo to má později, dřív, to už strašně individuálně. Jo? Někdo v 18 je už hotový chlap a někdo ve 21 teprve začne vypadat. A oni, jak se srovnají fyzicky, tak tam o něj už potom předskočí, protože ten hráč, který spolehal celou tu kategorii mládežnickou na to, že jenom to ustojí a umlátí, tak najednou už nemá, už mu to chybí, už tam nemá tu dovednost, na kterou si ten menší paradoxně, jo, vyvinul. To znamená, častokrát se stává, že ti kluci, co byli dlouhodobě jakoby ti pindové a dospěli až v pozdějším věku, tak tam začnou předskakovat takové ty svoje vrstevníky, kteří dlouhodobě byli pouze v uvozovkách, pouze jakoby fyzicky vyzrálejší. Já to uzavřu příkladem, nemyslím ho vůbec špatně vůči nikomu osobně. Junioři čeští vyhráli 2 roky zpátky v Halifaxu titul a pro mě osobně tam bylo několik přesně tady těchto typů předčasně vyspělých. Já řeknu ty jména, není to nic proti těm klukům, jako je to jenom můj čistě osobní názor, jako nechci nikoho jako to, ale dám to jako svůj příklad, jako svůj pohled. Kluci, hlavně z Chodova tam byli, jo? Řezáč, Eremiáš, jo? Myslím, ještě jeden tam byl takový, jo? Takové obludy, jo? Které samozřejmě v ten daný moment tam měli obrovskou hodnotu na ten výsledek na tom turnaji, jo? Ale pro mě osobně už tam nemají absolutně žádný nebo úplně minimální prostor na to, aby byli nějaký další přínos v nějakých dalších 5-10 letech pro mančat Chodova. Jo? Oni už to prostě budou jenom, oni už tam prostě jenom budou chlapi, ale už mi tam chybí ty přidané hodnoty. Jo? A tím, že už vlastně ta mužská kategorie je mužská, tak ta hodnota toho, že jsou vyspělí, už jim je jakoby de facto ne úplně k ničemu, ale už to není ta nadhodnota, kterou budou využívat v prospěch toho svého týmu. Jo? Takže to je jenom toto. Znova říkám, nemyslím to vůči, jako dal jsem ten jako příklad. Jo? Obránci, spousta vykřičníků. Myslím si, že v Česku to je obrovský problém. Jo? Prostě konstruktivní back, jo? Dovednostně vyspělý, který prostě pro něho situace jeden na jednoho je pohodička, je to sranda. Jo? Kolik máme na tu mezinárodní úroveň? Jo? Teď zaplať pambu máme Ondru Němečka z těch mladších kluků. Jo? Teďka v tom národě jako juniorském taky tam vypadají někteří solidně. Jo? Ale obecně je to velký problém, jo? Z mého pohledu. Jo? Že je vidět, že trenéři hodně využívají ty lepší hráče. Když už mají nějakého hráče, jakože lepšího, něco umí ten hráč, tak ho šoupnou prostě do toho útoku. Jo, protože jdou po tom výsledku, té mládežnické kategorie, tak toho hráče šoupnou prostě dopředu. Jenže já nevím, jestli je to tak složitý, jakože složitý myšlenkový pochod. Vy ale k tomu útočníkovi ten balon potřebujete nějak dostat. Takže když vzadu budete mít nekvalitního hráče, no tak k tomu kvalitnímu hráči ten balon stejně nedostane. Nebo se tam dostane takovou cestou, že z toho nic neudělá. Jo? Takže pokud chcete mít hru pod kontrolou, tvořit, ano, tak já říkám, a jsou tady vypsáni i ti kluci vlastně historicky, kteří ve Vítkovicích patřili mezi top, ať už to byl Pavel, Jelen, Suchoš, Kološek, Lukáš Velčmín, Hubálek, tak prostě to nejlepší vždycky hrálo v beku. Ano, když byl problém, kdo šel do beka, když byl někdo zraněný, kdo šel do beka? Miloš. Milan Tomáš. Jo? Takže prostě dozadu vždycky to nejlepší. Prostě tam se tvoří hra, jo? A navíc, co se týče výchovy, tak díky tomu, že ten hráč tam tvoří, no tak on se zlepšuje. Jo? Vpředu de facto, když to řeknu blbě, tak tam čeká. Jo? Odskakuje si někam, ale hraje bez balonu. A zároveň jenom tady k tomu, co jsem třeba vysledoval u těch menších kategorií, že když tam máte nějaké šikovné kluky a teď oni hrajou vepředu, tak oni chcou dávat ty goly, oni jakoby chcou být vepředu, ale zároveň, když oni nedostanou ten míček, tak co oni začnou dělat? Že jo? Oni začnou být jakoby, no já jsem bez míčku, jsou nasraní a stejně oni si začnou zbíhat sami pro ten míček do té obrany, aby si to rozhrali. Něco třeba vezmu a chcou projet celé hřiště. Jo, to znamená, ono stejně pak instinktivně, ti nejlepší chcou být na tom míčku a tam vzadu si ho můžou jako relativně v klidu nabrat, pak když soupeř nepresuje, zase jako jiné téma. Jo. Ale samozřejmě, kdyby se presovalo non-stop pořád ve všech kategoriích úplně zběsile, tak to nebude takový problém, protože i ten obránce a i ten útočník bude najednou permanentně pod tlakem ve všech kategoriích, že jo, ideální stav, jo, ale tam teďkom nejsme, tak oni stejně si budou instinktivně chodit pro ten míček, ti lepší kluci dozadu, ať ho mají, jo.
Tak jenom jakoby to doplnění asi. Já dám jakoby... ještě jeden příklad, protože tu sedí Peťa Novotný, čus. Proč hrajou Vítkovice a Boleslav aktuálně několik let po sobě ty superfinále? Mají backy. Jo? Oni mají backy na reprezentační nebo na mezinárodní úroveň. Mají backy. Jo? Ze Sparty, je tu někdo ze Sparty? Není. Není. Jo? Já jsem se o tom bavil s Jardou Berkou, tak jsem mu jako říkal nějaký svůj pohled. Třeba Spartě obecně chybí konstruktivní hráči, jo, to je strašně, strašně poctivý manšaft, jo, prostě to tam, jo, odpracované všechno, ale nejsou tam konstruktivní hráči obecně, jo. Teďka letošní sezonu tam měli na hostovačce toho mladého kluka, z toho, jak se jmenuje, Beneš, teď přestoupil do Bolky, jo, tak ten jim tu výkonnost zvedl, jo, protože to je strašně konstruktivní hráč, šikovný, má hrdní myšlení, takže to tam šlo strašně vidět, ale jo, ta Sparta zase, ona Těžko prostě bude tady tímhle přístupem vlastně k tomu dohánět tam ty první dva týmy vepředu, protože už tam chybí beci. Chodov má Sikoru, jo, měl Pražana, který byl solidní, jo, teď tam není a už má jenom Sikoru, jo, a teď tam Bauer, takže mají dva, ale Vítkovice mají čtyři beky a Boleslav taky má... A to už tady nechci, to už, ano, v pohodě, je to tvůj názor, jo. Ale v nároďáku zase, jako. Říkáte, kde to vzniká, že já jsem teda teď prošel hlavně těma mládežnickýma kategoriema a jako, já myslím, že ta největší rola těch trenérů tý mládeže je právě v tomhle tom, aby dokázali ocenit to správné chování. A to není, jak to říkali, forehandy nebo ty skilly. Jo? To je, aby dokázali ty hráče správně pochválit za tu správnou činnost. A tohle to dostat k rodičům, protože to, co jste říkali o té Kanadě, o těch gólech, jako to je problém, že rodiče chtějí vidět góly, ty děti chtějí vidět góly, je strašně potřeba tady to jako moderovat, a ne ty děti samozřejmě nechat jenom zádi, no, to je ono, mix těch pozic, ale to správný, ty správné dovednosti, to správné chování, ty správné návyky prostě vždycky oceňovat, jo, aby nevynikaly ty góly. A učit to ty rodiče prostě, protože to si pak přináší všichni nahoru a ten věk rodičů je strašně důležitý. Já to jenom. To je to téma vlastně, co jsem říkal o tom jednom trenérovi v klubu, tak je to o jednom člověku, který prostě takhle to přenáší a pod ním se to rozsévá ty informace, jo? Ale prostě to musí dělat jeden člověk. Jo. Málo a jenom ještě teď jsme ťukli jednu věc důležitou. A my tady říkáme v Česku útočník, jo? A to každý chce být malinký, že jak je malý někdo, tak je útočník, protože útočí. No a my říkáme těm, co jsou vzadu, obránce. To znamená, už jenom to slovo evokuje to, že já tam vlastně budu stát a budu to zastavovat. Jo? Podvědomě. Ta čeština je taková zradná v tom. A Finové těm obráncům neříkají obránci, a teď jako zase Finové, ono to je jakoby v principu jedno, klidně my to děláme tady jakoby zase, jo, teď to nevyzní, že Finové, jako wow. Oni těm obráncům říkají rozehrávači. Jo? To znamená, už jenom když já řeknu, že bude tam rozehrávač, tak už já z toho cítím jako Čech, že najednou já jsem na míčku a můžu jako rozhrát a tvořím. Jo? Místo toho, jde tam obránce, tak to mi přijde také kladivo, jako já tam postavím někoho s kijem a on to zastaví. Tohle jakoby evokuje ten obránce. Že jo? A tak to jako zakomponujeme ve všech těch sportech. Když třeba jim tam začnete říkat rozehravači, tak oni budou chtít být i v té obraně, protože co se taky děje, že jo? Kde chcete hrát? No já chci být útok, všichni chcou být útok, logicky, že jo? Ale když jim řekne, že ty jsi rozehrávač, musíš to jako vy vymyslet, tak třeba tam najdete a zase se s tom bude pracovat jinak. Jenom tak to jsem si vzpomněl teď, jak začal mluvit o tom. Ne, to je psychologie jako. O těch hodnotách, no. Jo. Takže obránci. Tak. Kondice, Pavlík. Jo. Teďkom, bavíme se o tom přechodu teda do mužských kategorií, jo. A těch typů kondicí, které my vlastně můžeme řešit v rámci tréninku, je více. A my umíme v Česku, troufám si tvrdit, už minimálně podle nějakých takových těch měřitelných hodnot, co když jsem viděl třeba výsledky jakoby Finů, výsledky Švedů, teďkom naše reprezentační výsledky, tak nemyslím si, že je problém v kondici jako takové, jo, v té měřitelné. To znamená, máme nějaké kardio, vesměs většina klubů testuje nějakou formou toho jojo testu, že běháte nějaké liney, ono z toho je nějaký výstup, že jste naběhali nějaký počet metrů, který se dá v úvozovkách nějak přepočítat na nějaké VO max 2. A máme nějakou sílu, to znamená zase máme nějaký dřeb, mrtvolu, přemístění, každý ten tým si preferuje nějaké svoji baterii a potom to dává třeba do souvislosti s váhou toho hráče, jo.
To znamená, když budu možná trošku odbíhat vždycky, když já vážím 85 kilo a zvednu na dřeb 85 jo, kilo a vedle mě se postaví klučina, který váží 60 kilo a zvedne 85, tak kdo je na tom líp, že jo? Jo, ono to váhově to vypadá, že jsme na tom stejně, ale je evidentní, že ten malý má jakoby větší dynamity v noze. Jo, to znamená vždycky tu sílu potom, ať už to je cokoliv, tak vždycky dávat do souvislosti konkrétně s tím jedincem. Ono to srovnávat s někým jiným je vždycky úplná blbost. Poměr je důležitý. Ten poměr je důležitý a zároveň dneska si jako na tom dalším slajdu počkej ještě, tak tam je, já jsem to schválně srovnal jenom pro ukázku, jo, ale jako nesrovnávejte jakoby kondiční testy Petra a Lukáše, ale srovnávejte Petra v lednu a Petra v červenci a Lukáše v lednu a Lukáše v červenci, ať vidíte jako nějaký vývoj. Jo. A to znamená, tyhle ty dvě, kardio a síla, co jsem viděl, co můžu zase říct jako na základě svých zkušeností, tak mi v tom tohle už není jakoby problém, jo, v Česku. Když jsem viděl výsledky, nebo minimálně v těch top týmech, těch hráčů, co jsou v reprezentaci, v porovnání třeba s těma Finama, tak to není zásadní problém. Jo? Samozřejmě pak se bavíme o nějaké rychlosti, tu tam nemám zmíněnou, zase má osobní zkušenost, všichni jste trenéři a když máte mančas 20 hráčů, tak všichni do jednoho řeknete, víte, kdo je rychlý. Jo? Když se podíváte na zápas, tak víte, že Tokoš je rychlý a nepotřebuju to měřit, jakoby, jestli dá 20 metrů za 2,95 nebo 2,97, je mi už vlastně jedno, já vím, že on je rychlostní typ. Jo? A naopak, já můžu trénovat rychlost od nevidím po nevidím a nikdy nebudu pod třema. Jo? To tak prostě je. Jo? To znamená, já tam schválně nedávám tu rychlost z jednoho prostého důvodu, že to je tak jakoby extrémně geneticky zatížená schopnost, že to měření v tom florbale na těch 5-10 metrů, 20 metrů, jo? Víme, kdo je rychlý. Jo? Ale u těch kardio, u toho jo testu a u té síly, tam se dá jakoby dobře budovat ten progres. Vidím, jak to bylo třeba v roce 2018, 2019, 2020 a můžu se někde dostávat. Jo? Co je větší problém v Česku, a to jakoby, tam si myslím, že to je to, co nás jakoby sráží dlouhodobě, je ta intenzita té hry. Jo? Ono na první dobro si člověk řekne, OK, tak když mám naběháno, mám nazvedáno, tak přece musím hrát rychle, jo, ale ono to tak prostě bohužel není, pokud ty tréninky, ten obsah těch tréninků a ty situace, které v tom tréninku vznikají, nejsou nastavené na tu maximální intenzitu, na tu herní kondici. To znamená, máme nějaké kardio měřitelné, máme nějakou sílu měřitelnou, ale ta herní kondice je v mých očích neměřitelná a o to hůř se jakoby teďko může hodnotit, ale je třeba jenom, jako zmíním to tady, ať jste si toho vědomí, že to, že někdo naběhá hromadu line, tak neznamená, že bude v tom zápase běhat. Já jsem měl kámoše, co hrál dlouho do junioru, Honza Halfar, nevím, jestli si ho pamatuješ, on hrál dlouho florbal a on pak v jeden moment začal dělat půl maratony, maratony. Jo? To znamená, on běhal a fakt jakoby ty jojo testy měl tam dostával na nějakých 70 do toho VO maxu, ale chodil jednou týdně hrát florbal. Jo? A jednou přišel k nám, jsme měli nějaký stand-up trénink a teďkom tak já mu říkám, ty brýle, tak ty maratonec, ty tu musíš všechny uběhat. A on jako, hej, pravě, že vůbec, já jsem úplně v prdeli. Já jdu na 30 sekund na hřiště, dám si liney, přijdu, já jsem po třetím střídání tak vyždímaný fyzicky, že vlastně to srdce jeho, strašně důležité, to srdíčko, ta intenzita, ono na to není zvyklý. On dlouho vydrží ve vysoké intenzitě, srdce jede si ve svém tempu a uběhne daleko. Ale ten florbal je specificky v tom, že jedeš najednou jakoby extrémní intenzitu a pak si sedneš. A teďkom, jak na to není to tělo v tom tréninku, zase zdůrazňuji, dlouhodobě opakovaně několik let zvykle na to, že to musí vystřelit, vymačkat a spadnout, vystřelit a spadnout a několikrát, tak ta herní kondice, což je ta herní kondice, nemusí vždycky být jakoby rovnitko mezi těma měřitelnýma hodnotama. Jenom si to jakoby uvědomit. Ono to někdo to ví, někdo si toho vědom je, ale zároveň si někdo lpí na tom, že musíte mít tyhle ty hodnoty a nemusíte být směrodatné na tu první dobrou. Jo? Já dám třeba příklad, tam je dobrý příklad třeba Lukáš Hájek, jako, jo? On je třeba vysoko v té Kanadě, dělá hodně spoustu kanadských bodů, ale my s Pavlem víme, že když ho necháte běhat nějaký jojo test nebo ten BIP test, on vám naběhá tím jedním tempem, nebo plus minus jedním tempem, vám naběhá obrovskou spoustu těch levelů, jo, těch metrů. Jo?
On ve své době naběhal bez problémů jakýž třeba 14 levelů. Jo, to patřilo k úplně k nadprůměru České ligy. Ale on vlezl na hřiště, i teď, když vleze na hřiště, tak on udělá jeden sprint dopředu, jeden dozadu a může toho poslat domů, dát mu lístek na tramvaj a jít domů, už si skončil v zápase. Jo? On to prostě nemá. Jo? On, to je prostě, on zařadí trojku a on je schopen běhat celý zápas na trojku. Jo? Ale když má podřadit na dvojku a jít do toho maxu, on to nemá prostě. A když to udělá, tak okamžitě umře. Jo? Pavel to s ním řeší furt. Vlastně, no. Jo? Takže to jsou tady tyhle měřitelné věci a neměřitelné věci, které potom vidíte čistě na tom hřišti. Jo? Jo. A teďko možná to je na tom dalším slajdu, doufám, že to tam... My jsme tady dali příklad, jo, vlastně, že v Česku s tím máme relativní problém, že třeba Švédové, Finové jsou třeba v tomhle před náma. Jo, že třeba na první pohled někteří ti Švédové, třeba Nilsberth, když se podíváte na Nilsbertha, na toho beka, to je obrovská hromada masa, jo, ale on nemá problém. On není úplně nějaký šíleně agilní, jo, nějaký obratný nebo něco, ale on je všude včas, jo, tak, jak má být. A samozřejmě jo, s tou herní kondicí, a to je to asi nejdůležitější, je spojené to herní myšlení. To znamená, když uvažuješ rychle a předvídáš a vidíš věci třeba, už si umíš naběhnout, tak to tu hru zrychlí. Jo? Naopak, když máš naběhano a můžeš být v těch testech na vrcholu, tak to nemusí být, a může, ale nemusí to být ten ukazatel toho, že ten hráč bude zvládat to, tu herní kondici, to vysoké tempo. Jo? Já to pořád jakoby, říkám pořád dokola to samé, protože ta herní kondice, to vysoké tempo sednout si, je něco jiného, než jakoby tyhle ty měřitelné hodnoty, které, a ty měřitelné hodnoty v Česku obecně, se dá říct, že na tom nejsou už špatně v porovnání třeba s těma top ligama. My spíš zaostáváme v té herní intenzitě jako takové. Jo, a to doplně ještě jednu věc. Já dám příklad třeba Milan Tomášik na centru, jo, už má takové zkušenosti, takové herní myšlení, jo, že když tam místo něho postavíte na centra 18-letého kluka, jo, s úplně jinýma zkušenostma, s o něco horším herním myšlením, tak ten mladší kluk, když tam dáte kameru čistě na něho, tak on tam na tom centru vám naběhá třeba o 200 metrů více za jedno střídání než Milan. A Milan tam celou dobu třeba bude jenom stát. Jo? Protože Milan běhá v hlavě. Jo? Milan běhá v hlavě. Musí ten příběh toho, co se na tom hřišti děje, v hlavě. Jo? On si to prostě přečte, tu situaci. On ji předvídá, on to prostě má načtené a on třeba udělá jenom doleva jeden krok, doprava jeden krok, dozadu, dopředu. Jo? Mladý hráč proto, protože ještě to nemá, nebo on to třeba nikdy mít ani nebude, tak tam naběhá obrovské kilometry, vyždímá se, jo? Když to tomu zkušenému herně vyspělému hráči prostě stačí to tam de facto odstát, odchodit, jo? A má obrovskou sílu, to jsou právě ti Švédové i ti Finové, jo? A on má potom obrovskou sílu a energii na to, když je tam ten zisk toho balonu, tak vám tam vyletí prostě nechytatelný break. Jo? Když to mi tam třeba někteří prostě ti naši hráči díky tomu tam naběhají kilometry a kilometry a pak už nemáme drive dopředu. Ale jo? Zároveň jenom zdůrazňuji, že v těch mládežnických kategoriích oni to musí naběhat. Jasne. Ať to pochopí, kdy si můžou dachnout. Jakoby v těch, ta zkušenost se nabírá tou aktivitou, jo, tím pohybem. To je to zpomalování, to znamená, jo, v tom mládí to musíš naběhat a musíš tam být i třeba blbě a pozdě a jakoby jinak. To je ta zkušenost, tam ale potom, jak to zpomalování, o kterém jsme se bavili, tak on si to v té hlavě zpomalí, načte si to a ví, že tam už nemusí lítat. A vyjde tam jenom v ten pravý moment. Ale to jsou zkušenosti, to jako teď není jakoby... Ale bavíme se o přechodu, to s tím, jenom jo? Jsem to chtěl zdůraznit. Jo. Tak, tady... Já jsem tady teď vytáhl nějaké data z testování mužů a dal jsem to do srovnání, teď jenom ať to vidíme, jo, jakoby, jaká je realita. Tam ten první skok do dálky a ten první sloupeček, tak je to on? Martin Gattner je ten, co první údaje. Jo, tak je to Martin. Martin Gattner, 2004, jo. Je tam i váha schválně, těch 67 kilo. Skok do dálky, jojo test, dřep, klasicky jako činka na zadech, vytlačený dřep, potom mrtvý tah, přemístění, takové máme z vrchu, jenom na sebe hodíš a máme takový korový test, kdy jsi v planku a zvedáš nohy ve dvousekundových intervalech. Pointa. Potom jsem vzal nejlepší výsledky, to znamená, to není jeden člověk, ten druhý sloupec, to není jeden člověk, to jsou nejlepší hodnoty z různých chlapů, jo? To znamená, to je třeba 6 lidí teoreticky. Jo? A kdo měl nejlepší skok, kdo měl nejlepší jojo, jo, ten jojo test, dřep,
a mrtvý tah přemístění. U toho dřepu jsem zohledňoval ten koeficient, ten přepočet na tu váhu. Jo? Nevytlačené kila, ale ten přepočet, to znamená to 2,36 vlastní váhy někdo vytlačil, jo? Což je nadstandardní číslo pro florbal a obecně jakoby pro sport je velmi dobré. A ten poslední sloupec, zase tím, že to je přechod, bavíme se o nějakém přechodu junior, z junioru do mužů, tak to jsou nejlepší čísla jednotlivých disciplín u junioru. Jo? Takže teď jenom jakoby si srovnat, že vlastně 16-letý klučina, když to vezmu suma sumarum, tak tam není problém v těch měřitelných hodnotách. Jo? V těch měřitelných hodnotách tam není zásadní problém. Jo? Jako mít koeficient 1,91 v 17 letech a vytlačit 135 kilo v dřepu a nabíhat jo, to je 56, zase to v závorce, to 56,18, 59,44 v tom joju, to je přepočet na VO max, je to řádový, jo? Neberte to, nemáme masky, nemáme to jakoby úplně přesné, je to jenom přepočet na základě těch jojo, to znamená jenom, ať já mám nějaký přehled CCA, to znamená, nejsou tam nějaké zásadní rozdíly a naopak ti junioři, což je zajímavé, ti jsou na tom jakoby velmi dobře v těch kondičních testech, jo, ale já kdybych je vzal, že jo, a to jsou, my tam máme pár takových macků fyzických, jakože to jsou fakt sportáci, ale oni to nemají tady, jo, to byli takový ti kluci, to vím přesně, to jsou takový 3-4 takový fakt jakoby sportovci od malička, kdy oni chodí do fitka, jo, běhají, buší, ale oni byli vždycky v těch kategoriích jakoby fyzicky vyzrálí, to byly ty vyzrálé typy, takže oni tam všechny přetlačili, že jo, odstranili a teďkom najednou už se dostávají do toho věku juniorského, kdy jim tohleto v uvozovkách je k ničemu, protože oni jsou sice velcí, silní, vytlačí, mají i celkem dynamity v nohách, ale chybí to tady, chybí to v těch rukách a takové to spojení. Jo? To znamená jenom tímhletím chci ukázat, že vlastně nejsme na tom v těch silových a v těch měřitelných hodnotách, to není až takový pruser. Jo? A my to musíme teď umět tady tyhle ty relativně dobré hodnoty přetavit v tu intenzitu a v tu herní výkonnost. Jo? Což jakoby za mě s tím se nejvíc peru jako nejtěžší, ať ty dobré hodnoty, což jsou jakoby relativně dobré hodnoty, umět přetavit v těch ten 60-minutový jakoby vysokou intenzitu, vysokou výkonnost. Jo? A to nejtěžší teďkom v těch mužských kategoriích. Jo? Máte k tomu někdo nějaký dotaz? Chápeme ty čísla? Já jsem to tak jako... myslím, že to je popsané dostatečně dobře. OK. Tak, jdeme na jakou psychologii. Už jsme to tady nějakým způsobem zmiňovali. U některých věcí se zastavíme trošičku třeba hlouběji, jinak spíš to prolitnem. Disciplína vzor, to znamená v těch mládežnických kategoriích, jo, jsou to věci notoricky známé, docházka, duchvilnost, návyk na to, že existuje něco, že se něco dělá v létě, protože si ti dorostenci junioři nejsou zvyklí dělat letní přípravu nebo obětovat ten čas, jo, věnovat ten čas tomu i v tady těchto měsících, tak samozřejmě v chlapech to bude o to větší problém. Hygiena, samozřejmě nějaký respekt ke spoluhráči, k trenérovi. U toho trenéra tam je takový bod, pozor, ať ten respekt ale není na úkor osobnosti toho hráče. Jako, jo, že trenéři často mají tam, já to řeknu tak, kdyby sladky ve své době, když jsem ho trénoval, hrál někde jinde, tak a nebo to koš, tak asi by nehráli florbal, jo, to, prostě někteří jsou takové osobnosti, vemte si, Ruth, to je totální psychopat, jo, to je fakt prostě úplně ustřelený člověk, úplně prostě mimoza, ale u něho bohužel jsou tam v tom ty drogy, nebo co to tam je, jo, ale my často na základě té disciplíny, že řekneme, ten člověk je neposlušný, nedisciplinovaný, a on přitom je jenom, on má prostě svoji nějakou osobnost, kdy prosazuje mnohem více sám sebe a tak dále, nějakým způsobem se vyjadřuje. A my z takových hráčů máme strach, jo? A nám strach nedovolí s tady tímhle hráčem prostě fungovat v jedné místnosti, protože z jeho postojů a vyjádření někdy třeba já jako trenér můžu vidět to, že třeba jsem něco na tom tréninku nebo v zápase udělal blbě, nějaké rozhodnutí nebo něco, tak my řekneme, my ho nepustíme dál. On je neposlušný, on není hodný, jo, a on neposlouchá prostě, a nepustíme ho dál. Jo? Prostě v českém prostředí tady my máme strašně málo typů tady těchto hráčů. Jo? Prostě výjimky jsou právě Doža, Sladký. Jakou máš zkušenost, Peťo, s Tokošem teďka? Jenom kladnou.
OK. Takže jsme ho zlomili, to je dobré. Okay. Jo, a jenom jako k tomu mám jednu věc, že my pak jakoby slycháváme, že nám chybí třeba lídři, teď hrajou juníci, tak tam zase někdo jakoby vyčítá někomu něco a že se někdo nějak chová a podobně. A jakoby jak jinak, než tím, že ti hráči třeba budou víc sobečtí nebo víc jakoby egoističtí, uděláme to, že oni budou osobnosti. Je to vždycky hrana, je to jakoby strašně tenký led. Někdy to už jakoby ovlivňuje negativně třeba zbytek a to už je tak pak práce trenéra, kdo jak s tím pracuje, ale není náhoda, že takové ty největší osobnosti většinou mají tady tenhle ten jakoby v uvozovkách nějaké profesní problémy jakoby s egem a se sebevědomím. Jo? Oni to nějak ventilují, nějak to prezentujou. Jo? A teď otázka zní, že jo? To je jako, co chceme. Že jo? Jo? Jestli chceme jakoby 20 disciplinovaných, poslušných, úplně kteří prostě to... tak to bude mít nějaký limit, jo? Pokud chceme už vidět nějaký rozdíl, mít nějaké rozdílové situace, nějaký takový ten faktor X, tak prostě jsou potřeba, ale zase jakoby, je to otázka. Jo? Třeba Rud už přestředil tolik, že ho vyhodili ze Storvety, teď dokonce jde do Švýcarska někde do NLA. Jo? Někdo se nad ním slitoval. Jo? A je to tenký let, ale je třeba si to uvědomit, že jestli budu mít juniora, který je nějaký, jako, jo? Ale vidím, že on prostě to v sobě má, tak já jako trenér ho nemůžu, jakoby, nemůžu mu zničit osobnost tím, že ho prostě, já nevím, že ho budu šikánovat nebo něco. Jo? Je to strašně jakoby velký problém na jednu stranu, těžko se s tím pracuje, protože že jo, mějte každý den na tréninku někoho, kdo vám to nějak jako třeba rozbíjí, pak je to o té míře, ale jenom být si toho vědom. U toho přechodu je to o to důležitější z jednoho prostého důvodu, že většinou ti junioři, a ty jsi to řekl na začátku někde, oni byli zvyklí, že hrajou 20-30 minut osobnosti, já jsem jakoby tady v těch juniorech někdo, a teď přijde do chlapu a ty třetí line a lavička, a ten přechod, možná to tam je v těch dalších slidech, já teď nevím, Razo, jestli jsi to tam dal, a jinak ten hráč bude přecházet v Tatranu, jo, třeba, kdy ten kolektiv je mladý, a teď tam máte 21-leté kluky a přijde 18-letý, tak to je v pohodě, oni jsou blízko. A jinak bude přecházet junior v Bolce, kde tam máte 32-leté chlapy, kteří mají rodiny a pošlete tam mladého juniora, který hrál 40 minut, tak najednou obrovský problém může vzniknout. Jo? A teď je otázka, jak to vyhodnotíte jako trenér. Jenom si jakoby, být toho vědom, kdy, jak moc a jak moc ne. A jakoby, když už ho tam mám, tak mu musím dát třeba dopřát nějaký prostor. Jo? Těžké, no. Jenom jako, být si toho vědom. No. Jo. A ten poslední bod rozhodčí, já tam ani ty video nebudu pouštět, protože to tady vole. Jo, to by to na hodinu ještě. Já řeknu jednu věc. Kdo tu je z těch nejvyšších soutěží? Tu je. Teď je tu Sege aktuálně, tam je Peťa, teď je tu Karel. Kdo je tu Svača tu je? Kdo je tu z celostátní soutěže? OK. Kdo trénuje dospěle? OK, zbytek mládež, jo? OK. Všichni furt někde sedí a nadávají na těch střídačkách, ryčí tam, stěžují si v komentářích, i když je to zakázané, prostě kdekoliv, tak furt problém, nemáme dobré rozhodčí, problém s rozhodčíma. Hoši, hej. Jaký florbal hrajem, tak takovou práci mají rozhodčí. Jestli rozhodčí nejsou schopni, nebo mají problém odpískat ty naše zápasy, tak ty zápasy stojí za hovno, ano? Jestli ti rozhodčí mají pískat 50 nebo 100 faulů za zápas, tak věřte do říti. Ano. Čím méně ten rozhodčí bude mít práce na tom hřišti, tím bude pískat lépe. Ano. Když je tam 100 faulů, tak on z toho musí prostě, to nejde pochytat všechno. To už by musel být Bůh. Jo? A to je ten nereálné. Ano. Je vaše zodpovědnost, aby ti rozhodčí to měli lehčí. Aby to mohli normálně pískat. To je nepískatelné, ty soutěže. Ano. To není jejich problém na prvním místě. To je váš problém. Ano. To je váš problém, jak ti rozhodčí potom budou pískat. A jak to budou mít jednoduché anebo složité? Ano? Tak tomu mám jednu věc, zase moje osobní zkušenost. Ano?
jak jsme se bavili na začátku, úplně o těch návících u těch hráčů, jo? Tak jeden z těch základních návyků, tam nebyl napsaný, ale to, co jsem říkal, těch návyků může být plno, které vy tam domyslíte nebo které vám sedí, jo? Hrát čistě u těch malých. Naučit je hrát čistě za každou cenu, hrát čistě a hrát míček. Zase, my hrajeme turnaj, mladší žáci LFC, zastav ho! To je pokyn, jo? Tak co to evokuje v tom? Tam přiběhne, vysekne, sebere kus nohy, jo? Tam odletí nějaká hokejka a tohle jsou pokyny. Jo? Častokrát to slýchávám pořád na těch, jo, zastav, nesmí, jo? Klasika, nesmí. Jo? Jo? Tak jenom si to uvědomit, jako potom, jaký pokyn, když tam dáte, tak co to v tom mě vyvolá, takovou tu agresi, že něco zastaví. To znamená, jeden z těch návyků za mě, u té mládeže, za každou cenu hrát čistě. Jo? Hrát prostě míček, běhat to na nohách, bránit nohama, myšleno tak, že tam doběhnu, a ne, že to tam jako, než je nám závoru. A tady u vás to začíná těma návykama. Když vy jim nedáte ten návyk, tak ti rozhodčí se pak z toho samozřejmě můžou zbláznit v těch dospělých kategoriích. Jo? Jo, tady já to vytáhnu, my jsme se o tom, myslím, dokonce bavili v finále, jo? Teďkom letos, jak bylo, tak jakoby kvalitativně to byl za mě, a ty jste jako vlastně mi se to potvrdili, že to byl jako relativně jednoduchý zápas, to byl čistý zápas, obě strany chtěli hrát, bylo to jako úplně v pohodě, mělo to nějaký spád, nebyly tam fauly, nebyly tam nějaké zdržovačky, ty týmy chtěli jako primárně hrát s míčkem, jo. To znamená, tohle by měl být jakoby záměr, tam mířím, jakože tohle by měl být záměr jakoby chtít hrát. Špatný příklad to superfinále, protože no ne, to byl právě geniální případ. Je právě geniální případ, že i to je téma. Ale tady opravdu si můžeme s čistým prostě nějakým, no. Jo, říct, že to prostě odpískali dva ptáci. No a pro, jo, nebo jestli jsou zvyklí 90% ptáci, zápasu pískat nějak a pak přijde zápas, který je relativně čistý, tak oni si chtěli písknout prostě, no třeba. A jo. No. Jo. To je na jiný, delší možná i seminář. Tak, socializace, Pavel to nakous. To znamená začlenování těch hráčů do týmu, body, průběžné začlenování hráče do týmu v rámci tréninkových jednotek, kempu, přípravných utkání. Prostě, když vezmu toho mladýho, který může být klidně mnohem lepší než všichni ostatní chlapi, ale není tam ještě začleněn, to znamená, pocitově tam ještě nepatří do toho týmu, jo? Ještě to není jejich kámoš, neberou ho ještě úplně, nezahraje, nemá šanci. Ano? Dokud nebude 100%, nebo 100%, co nejlépe začlenit do toho týmu, nebude se tam cítit dobře, ano? Tak do té doby prostě očekávejte to, že on neprodá to, co umí. Ano? On to neprodá. On se tam musí cítit dobře. Jo? Oni ho musí přijmout. Jo? A on samozřejmě tam prostě musí nějakým způsobem vplout, přirozeně. Jo, já už tady nebudu zmiňovat nějaké, já nesnaším takové ty team buildingy, takové ty pičoviny, uměle vyvolávané akce. Jo, prostě normálně přirozeně ho tam do toho dát, jo, jak se říká, hodit ho do vody, ale já jako trenér musím vědět, že tam prostě bude, každému to trvá jinou dobu, někdo tam vleze, prostě je to takový ten člověk, kterému to je jedno, tam vleze a hraje, jo, do cizího prostředí funguje úplně bez problému a někomu to může trvat klidně celou sezonu. Jo? Než se zpamatuje a opravdu bude předvádět to, co opravdu umí nebo ve vašich očích by měl umět. Jo? Takže dejte těm lidem čas a buďte trpěliví. To samé platí i pro ty spoluhráče. Ano? To je vlastně ten bod, vlastně, co říkal ten Pavel. Souvisí to se strachem z konkurence. Jo? Ti hráči těžko, někteří starší přijímají ty mladší hráče, protože se bojí o své místa a tak dál. Jo? Vy o tom ani nemusíte vědět, někde v šatně, někde prostě, jo, mimo váš dosah, prostě oni ho tam někde budou solit, jo, a tady tyhle věci, jo. Takže prostě buďte trpěliví a hlavně i s těma dospělýma prostě pracujte, ať si na to zvyknou. Oni musí být zvyklí na to, prostě ta konkurence prostě existuje a je, protože moje zkušenost je, konkurence je lék na všechno, jo, to prostě můžete vykládat o disciplíně a o spoustě věcí prostě hodiny a hodiny, ale jediná věc, která funguje, prostě tak je konkurence. Nefunguješ, vypadni. Jo? A takové příklady jenom, jo, tady z Vítkovic, kluci, kteří třeba úplně nebyli, jo, třeba Besta nebyl v nároďáku juniorském. No, ale jakém soustředění jednom. No jasně, ale jo, prostě nebyl v juniorském nároďáku, ale teď je v mužském nároďáku. Jo? Prostě trvalo mu nějakou dobu, než jo, nebyl předčasně vyspělý. To samé Rosťa Gatnar, že už teďka de facto jeden z lídrů kanadského bodování a je na hřišti, i na tom hřišti prostě opravdu vypadá dobře, jo. Sidunov úplně prostě no name, úplně někde z Opavy, jo, prostě úplně z lesa, jo, a Klučina, který ještě pořád, ještě on teďka, tam je obrovský otázník, on ještě prostě pořád poroste, to je atlet, jo. Pavel Homa, samozřejmě, já ho nemám na tréninku, já jsem ho nezažil, ale
To, co Pavel prostě říká, nebo ještě jo, Sege ho třeba zažil v Opavě, když tam trénoval, tak ten klučina může růst úplně šíleným způsobem ještě. Jo? Navíc je to normální klučina, je to nějaký pitomec. Jo? A teď jenom jako pointa, jako Gatnar, Sidunov jsou 0-1, to znamená ten předešlý cyklus, co vyhráli zlato. A Gatnar byl, myslím, na jednom soustředění s juniorkou, Sidunov vůbec. Jo? A teď za mě, nebo pro mě osobně, to jsou jakoby klíčoví hráči teďkom. A 2-3 roky zpátky to byli podprůměrní hráči, protože nebyli fyzicky tak ještě vyzráli, jakože některým to trvá díl. A teď jenom otázka, jestli vy to jakoby uvidíte, že to je on, anebo tam protlačíte toho velkého silného, který to tam umlátí, který jako teďkom aktuálně je na tom třeba líp. Jo? A. Furt dokola, jako to už jsme to jednou zmiňovali, tak znova. No. Jo. Asi tady jo, není moc co k tomu komentovat, myslím, že ty hesla stačí. Jenom k tomu možná poslednímu bodu, to respektování předpokladu toho lídra. Může se vám vyprofilovat třeba v tom dorostu, v těch juniorech, prostě klučina, který je úplně jasný lídr, jo? Takový ten pozitivní lídr úplně se vším všudy. V chlapech máte kapitána někoho, jo? Ale už třeba ten člověk už třeba je někde na Zenitu nebo už lehce za Zenitem, jo? A přichází vám tam prostě mladý klučina, 17-18 lety, jo? Tak klidně mu toho kapitána dejte. Nebo minimálně neformálně mu dejte prostor pro to, aby se mohl chovat stejně v té kabině chlapů jako těch juniorů. Jo? Prostě nechte ho prostě, aby projevoval prostě tady tu svoji nadhodnotu. Jo? Ne jako, že ty si, tohle, co tu kecaš kokote, když je 17, vole, jako, jo? Prostě vůbec, jo? Když se nebojí a chce něco, tak ať se projeví. A ještě jo? Tady možná mám jako zase z osobní zkušenosti, máš tam bod strach z konkurence. Jo? A myslím si, že jakékoliv kolektiv nebo tým, kde už je třeba víc hráčů a už se tam trošku mele a už tam jsou ty ega, ale může to být i jakoby třetí, čtvrtá liga, že jo? Prostě zaběhnutí chlapi, kteří hrajou dlouho nějakou soutěž a teď tam přijdou nějací mladí, tak potom, když se třeba zbavíte s klukama, tak oni můžou být takový, jakože hele, ale jako ten mladý, on nic moc, jo? Když se s ním bavíš nebo se potom děláte nějakou analýzu, tak ty mladí, ty jsou slabí. A teďkom jako je strašně důležité si vyhodnotit, kdo vám to říká a co říká, jo? Vždycky v rámci jakoby toho kolektivu, co tam máte, tak kdo co říká, jo? Že moje zkušenost je, že častokrát se stane to, že ti hráči přirozeně možná mají strach z toho, že najednou je ten mladý vyřadí ze sestavy. To znamená, oni jako jsou v tom extrémně nekomfortním prostředí. A teď je otázka, bavíme se o přechodu z junioru do mužů, jak talentovaný nebo jaký potenciál má ten příchozí a v jakém stavu je ten, který třeba už je pod tlakem extrémně. Jo? To znamená, jenom si zase být toho vědom, že to, že ho kabina nepřijme v ten první moment, jo, pointa, tak to neznamená, že on tam jako nepatří. Jo. To může být teďkom jenom fakt prostě neznalost těch hráčů nebo ten tlak na ty hráče, že oni ho teďkom nevezmou, protože cítí, že by mohl vyřadit nějakého kamaráda nebo ho. Jo. Zase si být toho, tím jenom vědom, že těžké zase, jakoby těžké. Ale zároveň jako trenér, ty si musíš být 100%, nebo musíš si být vědom toho, co tím chceš udělat tím začlením toho hráče. Tak. Když tam vidíš jenom to, on je dobrý, chci ho do Ačka, jo, a neuvědomuješ si to, já teďka mluvím i častěji k tobě, jako, samozřejmě, že? No, jsme to probírali už. Jo, všechno. Že ho tam šoupnu, no tak tam naruším nějakou hierarchii, že? Mm-hmm. Jo, prostě to tam, musím si toho být vědomu, co se bude dít, jo, že to není jenom jednostranné, já ho tam chci, protože je dobrý, ale může mi to způsobit, že se tam někdo postaví na zadní z těch starých, že? A může mi tam vzniknout nějaký třeba problém, jo, to všechno prostě člověk musí nějak tím uvažovat, no. Jo, tak, motivace, no ty tu měl být ten bedla, hoši, ty vole, jo, no, to je bůh úplně, ten frajer, já bych ho zabil normálně. První otázka, komu patří tým, jo, to je dobré, že tu sedí Laďa, to je fajn, Peťa tu sedí. Jaký je rozdíl aktuálně mezi družstvy extraligy před 20 lety, jo? Extraliga, jak vypadala před 20 lety, nejvyšší soutěž, nebo družstvy 9. ligy, jo? Extraliga před 20 lety, nebo družstva 9. ligy. To nikdy není ani. A teď, jak vypadají družstva přípravky a extraligy, teď. Jaký tam je rozdíl v těch týmech? V extraligovém týmu před 20 lety a teď v extraligovém týmu. Jaký je tam rozdíl? Je tam rozdíl nějaký? Je to stejné úplně? No, někteří, jo, pořád je to, jo,
90% je amatéřina, jo? V čem je tam rozdíl? Narážíš na ty trenéry asi. No, že ty, myslím, že ty hráči měli mnohokrát jako větší zkušenost než ty trenéři. OK. 20. OK. To snědě, že to se podává. To je furt stejné? To jsi mu řekl, že? To je? Co ještě? Co tím chci říct? Když jste založili Tatran, když jste založili Bolku, že? Tam byl nějaký manažer, trenér, který dělal nábor a dával to dohromady a něco takového? Před těma 20 lety? V případě Ladi už to je možná 30, že? Co ty si stali, ty vole? Že co? Ano, o mužském týmu. Vy jste měli o mužský manšaft před těma, kolik to je? Kolik to je, 20 let? 15. No 20, jo? OK. Bylo to o tom, že tam byl nějaký manažer, že dával dohromady manšaft, nebo nějaký? Jak? OK, to samé? No ne, náhodně, no. Tak ze sportu, že jo? Jasně, ale nebylo tam žádné vedení klubu, nebo někdo, nějaký manažer, trenér, kdo to dával dohromady. Lanařil někoho někam. Byla parta, že? Byla parta. Komu patřil ten tým před 20 lety? 30 lety? Těm hráčům? Kdo měl tu 100% zodpovědnost za ten tým? Hráči. Že? Jak je to teď v extralize? Pocitově, zkuste se vcítit do těch hráčů. Komu patří ten tým? To družstvo, v té šatně. Komu to patří? Z největší části. Patří to těm hráčům? Myslíte si, že mají ti hráči pocit aspoň z 50%, že to je jejich tým? Že jdou na hřiště prostě si vyhrát ten titul? Nebo už tam je mnohem větší zásah toho, že tam je nějaký trenér, manažer, jsou tam nějaké podmínky, smlouvy? Cítíte, jak je to, už ten poměr je jiný? Cítíte to? Je to jiné, je to mnohem jiné. Je to, jo? Co tím chci říct je, že vlastně ten hráč proto, aby měl tu vnitřní motivaci postavenou dobře, nebo tak nějakým způsobem zdravě, tak vy byste pořád měli vnímat to, že když z něho uděláte jenom toho žoldáka nějakého, jo, nebo prostě jenom nějakého svěřence, jo, postavíte ho do role držubu a hrej, jo, nedáte mu do ruky tu zodpovědnost. Jo, on ji necítí, tak minimálně on musí mít ten pocit toho, jo, že ten mančaft je jeho, že může, že to ovlivňuje a že si to jde vyhrát pro sebe. Jo. Tak pokud jim to aspoň částečně nedáte do ruky, tak těžko, jakože něco, prostě ten mančaft vám nebude dlouho vydržet, nevydrží dlouho po kupě. Jo? Tatran, proč tak dlouho vyhrával ty tituly? Jo? Blbé téma, že si... Největší deviza Tatranu byla, že jste hráli 10 let v kuse, prostě de facto plus minus stejných 10-15 lidí s jedním golmanem. Že? Proč Vítkovice teďka mají vlnu, kdy hrajou o titul. Kolik let v kuse? 6? V kuse? No, 5, tam bylo jedno. Proč teďka Bolka 4 roky hraje furt v kuse o titul? Drží stejné manšafty. Ano, plus minus je tam stejných 10-12 lidí. Je tam prostě ta osa, která... A teďka to, Peťo, nebo to blbě. Ať už je to vytvořeno tím lanařením, vychovou, to je jedno. Jo, to prostě... Ne. to jsem říct, no tak samozřejmě, jo, ale to je jasné. To je jasné, jo? Ale to hlavní, co chci říct, že vlastně držíte pohromadě ty lidi, jo? Že se tam za tu dobu už vytvoří prostě ty vazby. Storvreta taky, když se podíváte na Storvretu před 5-10 lety, tam je furt stejných 6-7-8 lidí. Jo? Podíváte se na Falun, to je to samé. Prostě ty manšafty, klasik, jo? To prostě, jo? Prostě ti, co jsou nahoře, tak drží dlouhodobě, ať už na základě podmínek, nebo na základě prostě toho, že ti hráči chtějí hrát spolu, jo? Tak je tam prostě tady tahle deviza. Jo? A ještě vám takový, já jsem někde viděl rozhovor, to je myslím někde na YouTube, puste si rozhovor nějaký, tam jich bude samozřejmě hromada, Michael Jordan, basketbalista, on se zmiňoval v jednom rozhovoru, oni se ho ptali, jak je možné, že tak dlouho na té profi úrovni v té NBA, vlastně oni tam hráli snad 4 nebo 5 let v kuse ty finále a udělali tam ty finále, jo, to jakože to první místo, tak on říkal, že vedení klubu, včetně trenéra, nikdy neudělali tu chybu, že by nám vzali ten tým. Oni nám ho nechali. Jo? Oni stali jenom vedle nás jako naši partneři, jo? A nechali nám ten tým. Jo? Oni nestali nad náma, oni stali vždycky vedle nás. Jo? Po boku. Jo? Jo? Takže to je jedna z částí té vnitřní motivace. Jo?
To je, jako, to je to samé, jako když budete bydlet na baráku, který máte v pronájmu. Budete tam něco opravovat a starat se o to? No ani hovno, ty vole, to není moje. Jo? Tak. Mistrovství České republiky. Jo? Takové ty turnaje různé. Zahraniční turnaje, letní turnaje. Moje zkušenost. Já jsem si to dělal srandu, jako, ale má to nějakou hloubku samozřejmě. Nejlepší na tady těchto turnajích je nevyhrávat. Jo? Nejlepší. Které místo je nejlepší na turnajích? Vždycky druhé. Už jsme tam skoro byli, ale ještě kusek. Jo? Co tím chci říct? Když ty děcka zažijou za těch 10 let to, že hrajou pravidelně s nějakým Pixbem v létě, jedou tam na turnaj, tráví hodiny a hodiny v nějakých autobusech, vlácích, prostě projezdí si Evropu, projezdí celou Českou republiku. To je celkem vyčerpávající. Jako. A teď si vemte, oni přijdou 18 do těch chlapů a teď do toho přijde vysoká škola, přijde do toho baba, přijde do toho práce, když se zadaří tak děcko a chtějte potom člověku, který má proježděnou Evropu, už hrál de facto se všema týmama, s kterýma z té špičky může hrát, de facto ho už v životě nečeká žádný nový zážitek úplně. Jo? Dokonce tam někde to Pixbo v juniorech porazil na té goty. Tak chtějte po něm, ty vole, teďka dalších 10-12 let, ty vole, to tady drtí, hlava nehlava, od rána do večera. Jo? U někoho to není problém, protože má tu dobrou vnitřní motivaci, jo? Ale u některých to může být velký problém. A teďka je to ten, škoda, že to není ten Bedla. Jo? Podívejte se na soupisku Bedly 4 měsíce zpátky, podívejte se na soupisku dneska. Podívejte se vždycky na soupisky za posledních 5-6 let Bohemky a on řeší přesně tenhle problém. On ty hráče nějak vede, on je nějaký, on v nich nebuduje tu vnitřní motivaci, oni v 18 letech, drtivá většina těch kluků, končí. Oni nechcou hrát v Bohemce. Buď chodí jinam, pokud mají aspoň část té vnitřní motivace, anebo se na to vysedou úplně. Jo? Prostě ten typický příklad toho, kde to prostě je tam nějaký problém. Jo? A nemusím ho tady pitvat samozřejmě. Jo? Já to dám jen jako příklad, jo? Protože samozřejmě je zlatý Bedla, kdyby to, jo? Tak musíme být rádi za každého člověka, který to dělá. Jo? Ale to, tady tenhle přístup a vlastně to přehlcení, to přežrání se toho všeho může vést k tomu, že ty děcka vám potom už nebudou ochotný v těch dospělých už úplně šlapat na 100%. Jo? Hlídejte si počty utkání toho každého jednotlivce. Jo? Měli byste mít u každého jednotlivce, byste přesně měli vědět, kolik za sezónu odehrál utkání. Jo? Jestli se vám tam budou objevovat čísla, že ten hráč odehraje průměrně 2 zápasy v sobotu, 2 zápasy v neděli, tak je jasné, co můžete očekávat v 18 letech. Jdu si spočinout do 4. ligy. Je? Si potřebuji odpočinout. Jo? Navíc, když toho člověka točíte ho v dorostu, točíte ho v juniorech, tak je bezprizorní. On nemá tu zaměřenou jasnou motivaci na to, kde je ta jeho rodina, jo? Tam, kde prostě opravdu chce pro to dýchat. A on tam je jenom ten nástroj pro toho trenéra, pro to nějaké vedení klubu, já nevím koho, na to, aby se tam dělali výsledky. Jo? A ho to prostě absolutně vyždímá toho člověka. Jo? Takže, nebo takhle, minimálně to hrozí. Jo? Hrozí to, strašně hodně to hrozí. Jo? Takže toto všechno vlastně byste měli vnímat. Jo? Já tady k tomu mám jeden point zase, poznámku. Jak já jsem hrál ve Finsku, což už je asi 10 let, tak tehdy se hrálo trojkolově, ta finská liga. To znamená, že tam je nějakých 14 týmů a hrali se 3 zápasy s každým. A tady máme 14, máme 2 dvoukolově, že jo. A tehdy vím, že to bylo ještě bylo třeba mistrovství světa v tom roce a bylo to náročné v tom, že se hrálo třeba regulérně jakoby úterý, pátek, neděle, středa, sobota, pondělí a bylo to přes týden. A oni potom oni takhle jeli, myslím, 2 roky, ti Finové, a pak si řekli v jeden moment, a to byla mužská liga, jo, a v jeden moment si řekli, že prostě to už nechcou, že chcou jenom jakoby dvoukolově hrát a že chcou mnohem víc trénovat. Že ty kluby sami si řekli, my chceme víc trénovat a míň hrát, chceme mít víc natrénované, ať ta hra je kvalitnější a nechceme, nebo nebylo na to ještě uspůsobené to prostředí jako NHL, že jo, profíci ze všem všudy, oni mají práce, teď hromada cestování, tak oni sami se rozhodli, že jakoby uberou v těch zbytek. Hej, já tě musím skočit do řeči. Víte, kdo mi volá Jedlička Michalem? Tak jako. Fakt. Ne, tak jenom zase jakoby téma, když se to přebuří hlavně v takovém tom věku junioři, dorostenci, že oni hrajou juniorské soutěže, mužské soutěže, každý víkend mají 2 zápasy,
tak u některých, u těch citlivějších to může dopadnout tak, že oni se na to potom vykašlou. Jo? Ale že i třeba ti, jenom zase jako bych chtěl říct, že ti Fini si vyhodnotili, že radši budou trénovat kvalitněji, víc trénovat a méně hrát, jo? Což tak jakoby je nějaký ukazatel, že ten počet zápasů by měl být vždycky uměrný těm možnostem toho daného, ať už člověka, ale toho prostředí. Jo? Nejsme ještě NHL, aby jsme hrali 4x týdně a potřebujeme spíš kvalitně trénovat a kvalitně regenerovat, než jakoby se honit za zápasama. Jo? Což je třeba teď za téma takové těch letních turnajů, a kdy ti kluci si mají spočnout, trénovat pořádně a oni zase objezdí kde si všude možně ty zápasy a už jsou jakoby, oni jdou do sezony a už vlastně je to nebaví. Jako, jo? A teď zakazujte jim to. Jo? Nesmíš jezdit na turnaje, tak se zase naštvou, že jim to berete. Jo? A to je jak kdyby částečně dobré téma, protože ti hráči velice rádi jezdí na ty letní turnaje. Místo toho třeba by byli na letní přípravě, že? Třeba. Otázka je, jak to, že chcou být radši na letní přípravě, radši na letním turnaji, než na letní přípravě. Protože tam je to baví víc. Oni mají nějaký únik, aby si ten florbal aspoň někdy zahráli pro zábavu. Placha na to. Jo? Oni potřebují mít ten prostor. Já teď jsem mluvil zrovna o mládežnických kategoriích. Jo, jasné. Ale v těch chlapech, ale ta motivace se vám může projevit v tom, že jiného, no. Oni hledají ten únik, kde si aspoň zahrát pro zábavu. Já jsem kdysi oslovoval relativně dost hráčů třeba z nějakých soutěží nebo od někud jinut a z nižších soutěží. A jo, ať to přijdou zkusit na trénink nebo něco takového a oni jakože ne, že to chcou raději pro zábavu, nechcou prostě, jo, nechcou mít ten tlak na sobě a to někde pravidelně docházet a poslouchat nějaké keci o tom, jak ten florbal mají hrát. Vůbec ne, nezájem. Jo? Kultura nějakého prostředí, jo, ty lanaření v mládežnických kategoriích, podmínky, je to samozřejmě téma hlavně pro velké kluby, jo, ty největší, ty extraligové kluby. Vy vytváříte tu kulturu toho prostředí, ano? Vy motivujete a demotivujete ty lidi v těch malých oddílech. Pokud se s nima špatně bavíte, nebavíte, velice brzo jim berete hráče, berete jim více těch hráčů, ano? Vžijte se do pozice těch lidí, kteří to tam dělají v těch klubech, do těch jednotlivců, co tam jsou, jo? Když mu prostě v mladších, ve starších žácích prostě zmiznou prostě ty jeho děti, ano, nejlepší, jo? A ještě s nějakým třeba špatným způsobem jednání a komunikace. Ano? Ten člověk se vám na to vysere a zmizne vám farma ve vašem regionu. Ano? Uvědomte si to. Jestli není lepší za tím člověkem zajet, domluvit se s ním, OK, dobrý, v juniorech, jo? Pojď to dělat, prosím tě, takhle, jo? Protože ten klučina je suprový tady, vole, jo? Prostě já si vážím tvoji práce, ale pokud chceš, tak my ti tady ukážeme nějaké ukázkové tréninky, pomůžeme ti tady s nějakýma věcma a toho kluka ti nebudeme otravovat teďka v mladší žáci nebo ve starších, jo? A vezmem si ho až třeba v dorostu v juniorech, jo? Protože už tam máme celostátní soutěž a ten klučina prostě na to má a jenom otázka času, kdy potom stejně od tebe zmizí. Ale prostě bavit se s těma lidma normálně na rovinu, ano, protože to vždycky to nakonec odnese ten hráč. Jo? Když tomu hráči budete mazat med kolem huby ve 12-14 letech, jo? A jde tam hrát do extraligového týmu nebo něco, no tak prostě, jo? Tak potom přijde někdo jiný a zase vám ho zlanaří a točí se spirála, že? A nazdar. A jde to všechno do prdele. Jo? Je třeba si tady tyhle věci uvědomovat. Tak, jdeme do finále. Už jsou takové obecnější věci. Zdravotní stav samozřejmě, potřebujete samozřejmě toho hráče, který vám přichází z junioru do chlapu, aby neměl po dvou operacích kolene nebo kotníku, že? Aby nebyl skřivený jak paragraf, i když Kološek je třeba výjimka, jo? Viděl jsi ho nahatého, Peter? Kološka, viděl jsi nahatého? Jo? A zdá se ti ještě o něm pořád do teďka? To je věc, že? To i ty hovno, ty vole, proti němu. Jo? Jo. A to je zažitek, to jako... No ne, ho dát do zoo normálně, tak je vyprodané každý den. Fakt jako. Nebo do nějaké vitriny, víš, jak jsou ty obchodní dům Kotva, nebo něco. Brigadu. Jo, takže rozcvička, znalost svého těla, starat se sám o sebe, regenerace. Což je zase ten návyk úplně na začátku. Není to florbalový návyk, je to ten sportovní návyk, který ale jako stejně důležitý, neli důležitější u těch menších, jako by mít to, jo. Zase měli jsme experty, kteří se po zápasech nesprchovali, že jo. Jo, a pak no, jasně, jako flapech je to nenaučí, že on skončí zápas a jede s ním v buse a on se nesprchoval, jako jo. A takové příběhy. To znamená,
v těch mužích, to, co se, v těch mužích ty navyky už jakoby těžko, horko těžko, jo, v těch mládežnických, jo. Typicky jedete na mládežnický turnaj, maminky byly hodné, udělali svačinu a dostane litra půl koli, jo, na zápas. A to už jakoby není vína toho dítěte samozřejmě, to už asi jako práce nějaká jiná, ale je to ten návyk. Jo, to znamená, tam to začíná, když bude vozit 5 let kolu a teď já mu chlapi řeknu, tak si normální, no tak ale jako, co je špatně, teď to takhle jsem jako se dostal až tady. Jo. A já tam mám jenom jeden bod, to jsou ty kalorie, takové jakoby to, co jsme, teď jsme to řešili s juniorama hodně, my jsme je poslali na nějaké měření, takové jakoby ty imbadička a ať vím, jako, jak na tom jsou kluci. A vyšlo mi z toho jako jedna strašně zajímavá věc a bavíme se jakoby o kategoriích ročníkových, hlavně 06, 05, 04, 03, to znamená ty, co můžou hrát juniorskou soutěž. A to imbadičko vám řekne, jaký máte bazální metabolismus. Jak to říkáš ten název? Imbody, to je jakoby systém. Jo, imbadičko, já furt valičko, vole. Ne, imbody, to je jakoby ten, to je jakoby přístroj, jo. Vy ho chytnete, to znáte asi někteří, teď vám to změří, jak to tam vevnitř jako funguje, nějaké složení svalu, kosti a tak dále, tuku. A jenom jakoby zase zajímavost, ono vám to změří mimo jiné takzvaný bazální metabolismus. A ten bazální metabolismus znamená to, že kdybych já si lehl celý den, ideální stav, a celý den ležel, jo, takhle bych si to představoval, tak to moje tělo spálí nějaké množství kalorií. Jo. Prostě když nebudu nic dělat, tak jenom na ty vnitřní pochody toho těla, to tělo potřebuje nějaké množství energie, jo, které u této kategorie se ukázal průměr, a to je možná zajímavé číslo, okolo 1600 až 1700. Jo. To je nějaký základ toho bazálního metabolismu v těch dorostencích a juniorech. A máme kluky na sportestrech naměřené, to znamená, já vím, kolik oni spálí kalorií mimo jiné, z toho sportestru to vyčtu, mimo jiné, kolik spálí kalorií za trénink. Což bývá, když je to takový náročnější trénink, tak to může být až 1500 kalorií, když je to nějaký průměrný trénink, tak je to okolo tisícovky. Jo? A teď ten člověk ještě jako během toho dne něco dělá, chodí, jo? Má nějakou tu svoji aktivitu, školu a tak dále. A když jsem to jakoby naprůměroval, tak ten kalorický, energetický výdej těch dorostenců a juniorů se pohybuje okolo 3000 až 3500 denně, jo, průměr. Tak jsem to nějak napočítal se všema zápasema a tréninkama, jo, i s tím bazálním metabolismem, průměr. A když dostali za úkol junioři, nainstalovali si aplikaci takové kalorické tabulky, možná někdo používáte, nevím, a měli za úkol tam týden dávat jakoby fakt regulérně úplně všechno, co sní. Jo? Ono vám to přepočte, tu potravinu na ten kalorický příjem. Jo? Tak jsme přišli na to, že vlastně oni standardně se dostávají do totálních jakoby deficitů v tom, že oni jako regulérně přijmou okolo 2000 a mají výdej denně třeba 3 až 3500, což je denně 1500 jakoby deficit kalorický, kdy jako je takové nepsané pravidlo, že 3500 kalorií je 1 kg tuku. Jo? Jakoby pro takové ty lidi, co jsou hubnout, jo? Tak se dává taková poučka, 3500 kalorií je kilogram tuku. A oni mají 1000 až 1500 denně ztrátu. Jo? A když to tělo to nedostává v té potravině, jo? V tom jídle, a zase, jak ještě k tomu pak řeknu jednu důležitou věc, tak ono to začne brát ze svalu, z toho, co už je, z kosti ze svalu. A když to trvá dlouho, tak vzniknou takové ty chronické, jo, kotníky, chronické kolena, záda, teď do toho ten člověk ještě, jako jak přijde puberta, což je tenhle ten věk, tak oni potřebují růst, že ho zesilujou, tak tam ten příjem musí být minimálně na nule a děje se to, že oni jsou permanentně v deficitu, hotoví, unavení, jo. Mladého častokrát, mám tam nějaké ty juniory, co chodí na chlapy, tak přijdou blédi, vybledlí a jakoby jim nic není, oni jsou v klidu, jak to je, jako hotový dneska. A začali jsme to řešit na začátku léta. No horko těžko jsme se dostávali na 2500, jo, a oni už to tlačí, už nejsou zvyklí na to, že jakoby mají ten příjem správný. Dostali jsme se na 2,5 a všichni jakože jo, před tréninkem, že mají víc energie, ale jako zdaleka nejsou tam, kde by měli být, jo. To znamená, ten průměr je 3500 výdej, průměr, a oni mají průměr příjem 2,5, někteří se dostali na 3, jo. To znamená, jako obrovské téma, ono to je takové jakoby schované, protože nikdo moc to neřeší, ale jako teď jsem si všiml, že vlastně v těch juniorech, kdy už to je jakoby výkonnostní kategorie, mají tréninky třeba 4x, 5x týdně, ten videj je obrovský a v kombinaci s tím vším, co třeba po nich my chceme, tak oni se to vlastně nikde nenaučili v mládeži to dávat tomu tělu zpátky. Jo? Jsou spíš světlé výjimky, které to řeší,
nebo světlé výjimky v pozici trenéra, který to třeba na to upozorňuje, ale jakoby plošně velký problém, jo? Že ti kluci jsou vlastně v podstatě nevyživení a potom se nemůžeme divit, že jako bez energie, jo? Nějaký úpadek výkonnosti, zranění a tak dále, jako, že to všechno s tím souvisí a že to nemusí být a priori něčím, ale stačí jenom spravit jakoby ten příjem, dostat se na nulu nějakou dlouhodobě a začíná se to srovnávat, že teď už vidíme, jako když to s nima řešíme, tak všichni jako říkají, že jo, že super, že už to není, že jsou nejsou tak unavení do těch tréninků, do těch zápasů. Tak jenom jsem to chtěl říct jako tady u toho zdravotního stavu. Takový opačný problém prostě, že ten náš trénuje tolik, že jo, nemá dostatek. Jo, když by to takhle bylo u těch, co jsou hubnou, jo, že jo, ale jako oni mají právě paradox, že oni se jakoby nedoživení. Jasne. A k tomu mám jenom poslední věc ještě, jako takový bod. A jakoby je kalorie a kalorie, jo, když vypiju kolu, litr koly, tak mám v sobě 600 kalorií, jo, ale hodnotu energetickou to pro mě nemá vůbec žádnou, to je jakoby jenom hromada cukru, jo. Naopak můžu si dát velkou porci nějakého normálního jídla, jo, rýže, kuřecí něco, plná mísa a mám taky 600. Tak jenom jakoby rozlišovat, když potom, kdybyste to řešili, asi se, jo, každý k tomu má nějaký jiný přístup. Jo, no. A to je ten návyk, no, o kterém jsme mluvili, že prostě jak je to špatný návyk už dlouhodobě, tak teďko může z toho, teď to budeš těžko odstraňovat, nebo se to těžko odstraňuje. A to, co říkal Laďa, to je tam téma s těma rodičema, jo, prostě ten klub je celý komplex tady těch lidí, co se kolem toho pohybují, no. Jo, a každopádně jo? Jenom těm kálem mě to vyděsilo, jako až jak špatné to může být, když se to neřeší, nebo když na to někdo třeba neupozorní, jo, a co to třeba může, co to může rezultovat jakoby v další kariéře, třeba když ten hráč, člověk to nezačne třeba řešit včas, no. Jasné. Poslední bod, když už vlastně ten hráč vám přechází do toho Ačka, tak první věc samozřejmě, abyste do toho hráče nemuseli investovat nějak extra energii, ideální jsou ti vysokoškoláci, že? Prostě oni jsou doma nebo na kolejích, je o ně postarané, takže to je obrovská výhoda. S tou prací samozřejmě potom je to problém, už vám chodí unavenější, chcou třeba méně trénovat, ne tak často, ne tak třeba intenzivně, jo? Už je to prostě větší problém. A bod číslo 2. V dnešní době je klubismus nahoda a naivita. Kdo si myslí, že ty hráči utáhne na klubismus, že mu tam vyrůstají od přípravky, tak že jim tam zůstanou, tak jo, to je fakt naivní jako představa. Jo? De facto do těch 18 let vychováváte hráče úplně pro všechny. Jo? Vy ho nevychováváte pro sebe, vy ho vychováváte pro všechny. Pokud ho chcete pro sebe, tak stejně musíte přijít s manažerem, musíte přijít s podmínkama a musíte ho podepsat. Jo? Protože přijde někdo jiný s lepšíma podmínkama, protože on. Takže vy ho celou dobu vychováváte pro celé prostředí. Ano, české, švédské, finské, švýcarské, pro celé prostředí ho vychováváte. Takže pokud si ho chcete nechat, nesmíte spolehat na to, že prostě bude mít srdíčko. On ho má, ale tomu srdíčku je to uřiti. Jo? Takže je tam třeba už potom ta manažeřina a tady tyhle věci. Jo? Vytvoření nějakých podmínek. Samozřejmě říct si, když už ti nějaké podmínky dávám, co za co, jo, samozřejmě se o tom třeba i s Pavlem, že máte nějaké dvě varianty vlastně co za co, jo, prostě některému hráči prostě uděláte podmínky na základě toho, že bude prostě opravdu pracovat, jako ve smyslu, že bude trénovat, dostane to za to, že trénuje 5x, 6x týdně, ano, nějaký mladý hráč třeba, už mu nastavíte opravdu výborné podmínky, ale chcete po něm prostě, že bude makat, jo, pak tam budete mít třeba toho 30-letého, 32-letého, u kterého už prostě je práce, už je tam třeba rodina, takže mu ty podmínky taky velmi dobré nebo suprové už nemůžete dát za to, že bude trénovat 7x týdně, protože už musí být v práci, musí být doma s dětskem a s babou, jo? Ale už mu to dáváte za to, že má ty zkušenosti a tady tyhle věci. Jo? Takže vždycky je třeba si uvědomit vlastně, co, proč, s kým, jakože podepisuju, za co a tak dále a tak dále. A když to není na papíře, je to jenom prostě na hubě, tak je to nic. Jo, prostě ten hráč vám kdykoliv prostě odejde někam jinam. A není to. Není on hajzl, ale vy jste se o to nepostarali, to je váš problém. Prostě hráč je tam, kde to má lepší, to je celé. Je to vaše chyba. Ano? Máš k tomu něco? Podepisuju. Hotovo. Hotovo. Máme dotaz nějaký, protože už jsme to takhle chce přejeli. 12.03. Máme nějaký dotaz? Někdo? Pokud ne, tak moc díky za účast, že jste to vyslechli a ať se do sezony, ať nějaká bude, ať se daří. Děkujem. Jo? Tak jo, 10.